Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Písnička dozněla, pan VK i Vítek z Tapin Rádia jsou připraveni, můžeme začít. Vítku. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím všechny páteční posluchače, páteční sváteční posluchače, když nechci zase říkat, že každý pátek je svátek, když tady zrovna můžeme být a nejsme přerušovaní, takže přejeme všem nerušený a hlavně nepřerušovaný poslech Svobodného vysílače a našeho tradičního pátečního pořadu s šéfredaktorem Aeronetu, panem VK. VK, vítej. No, ahoj Vítku, ahoj Helenko, já vás zdravím, doufám, že dneska to bude stabilnější. Také zdravím. V den voleb, že jo, že jste určitě všichni u voleb, všichni určitě volíte ty správné svoje strany a všechny ty svoje správné kandidáty, takže my vám do toho radit nebudeme, my vám budeme pouze říkat, jaké hodnoty ti kandidáti musí mít, nebudeme vám ale říkat, koho byste měli volit. Takže to jenom tak na úvod, no a přeji krásný pěkný večer. Tak a budeme maximálně na té kolejové trati ukazovat tou plácačkou, kam jet, a na jakou výhybku a kam potom zpátky se tím vlakem nakolejit, tak abyste volili opravdu správně, ale na té plácačce opravdu nebudeme mít logo žádné strany ani hnutí. Tak. Ale půjdeme na první téma, které tu máme na našem programu. Roman Prymula zvažuje opatření, jaká Češi nezažili ani za protektorátu Čechy a Morava. Lidé navštěvující hospody a restaurace se budou muset zapisovat do formulářů a vyplňovat citlivé osobní údaje. Budou se kontrolovat i občanské průkazy, anebo půjde do formulářů napsat smyšlenou adresu a identitu. A proč se nebudou zapisovat návštěvníci supermarketů, nákupních center, fast foodu, úřadu prodejen, opraven kadeřnictví, cestujících v metru, ve vlacích a v MHD. Proč jenom návštěvníci hospod, pane plukovníku? A ani nacisti tohle Čechům nedělali, proklínají lidé Prymulu na internetu. Světová banka a Mezinárodní měnový fond se mezi tím šklebí a mnou si ruce, jak se dílo daří. Takže základní otázka VK hned na začátek, já to nebudu zdržovat a protahovat ten úvod, proč hospody, proč ne i ostatní vnitřní prostory, instituce nebo řekněme kryté haly, kryté restaurace. Proč jenom hospody? Co je to za hovadinu? No je to specifická záležitost takzvaného středoevropského prostoru, protože to se netýká jenom České republiky, to je tady v Německu, to je v Rakousku, to je v Polsku, to je v Maďarsku. To znamená ten prostor tam, kde jsou takzvané pivní národy. Pivo je součást historické kultury, řekněme, těchto národů na tom rozhraní slovanského a germánského světa. To znamená, to je ten tavící kotel země Mahrálu, to znamená země židů. Tohle to všechno vlastně je součástí vlastně té pivní kultury. Už je to delší doba, to několik let, velmi lehce to nakousnul Valery Pjakin v jednom svém komentáři, ale jenom několika větama, což byla škoda, to mohl rozvést daleko, daleko do většího rozvětvení, ale středoevropské národy jsou v podstatě pivními kulturami. Konec konců víte, že nejslavnější český pivní nápoj, tedy plzeňský Prazdroj, že je německé pivo, které pochází z německé receptury, to znamená, to je zase něco s tím takovým tím germánským přesahem, to znamená, v době, kdy se začalo osidlovat takzvané české pohraničí, to znamená v dobách Karla IV., který pozval tedy bavorské kurfiřty a jejich poddané do českého pohraničí, to znamená, to je to území, které potom koncem 19. století, začátkem 20. dostalo ten germanizovaný místně, řekněme, používaný název Sudety, i když to nikdy jako nebylo oficiální, tak ten prostor je de facto pivním kulturou, pivními kulturami. Všechny procesy, které probíhaly v tomhletom středoevropském prostoru, se řešily v pivním kultuře.
opiva v hospodách. Pokud chcete nějaký důkaz, který je jako důkazem za všechny, aniž bychom museli vytahovat někde nějaké konkrétní příklady tam a tam a tam, tak německá NSDAP vznikla v hospodě, v pivnici, v Mnichově. Tam vznikla Hitlerova strana, později Hitlerova říše. V mnichovské pivnici vznikla de facto třetí říše v hospodě. A to je, tím je to dané. Tím je to dané. A oni, tedy mluvíme samozřejmě o sionistech, o sionistických procesech řízení, oni vědí. Goj se totiž aktivizuje v pivním prostředí v hospodě. Zní to neuvěřitelně, zní to brutálně, zní to úplně fantaskně, ale je to pravda. Je to dokonce historicky dáno, je to dané historicky. Oni vědí. Jestli si někdo myslí, že velké říše, velká impéria vznikají v nějakých velkých amfiteátrech, v nějakých sálech s vysokými empírovými sloupy, v pěkném prostředí takzvaného, já nevím, takzvaného vysokého ukotvení, tak je úplně, hle, totálně na omylu. V prostoru střední Evropy říše vznikají, ale rovněž i zanikají v prostoru hospod. V hospodách se řekne. Chcete druhý příklad? Kde vzniklo občanské fórum během Kabátové revoluce? V hospodě u Hybernu. V hospodě u Hybernu v Praze. Opět. Někdo tomu nepřikládá pozornost. Že všechny tyto rozhodující procesy změn režimu, vzniku impérií, pádu režimu a revolucí probíhají z tak zvláštně a nepříliš honosně vypadajícího prostředí, jakým jsou hospody. A protože teď se rozhoduje o všem, právě teď, v této chvíli, protože přichází šachová koncovka, nasunování nového světového řádu. Oni nenechávají naprosto nic na náhodě. Oni musí dostat goje z hospod. V gojové hospodách by se mohli aktivizovat. Mohli by začít provádět některé další koncepty a už ne koncepty, které by byly připravené jednotlivými loutkovodiči. Protože když začal proces roku 89, tak vznikala občanská fóra, takzvaně spontánně, v jednotlivých hospodách po celé republice a architektům se to vůbec pranic nelíbilo. Proto okamžitě, hned v roce 90, bylo rozhodnuto, že občanská fóra musí být zrušena a musí být transformována do tradičních, politických a již samozřejmě sionistickým kaganátem ukotvenými politickými stranami. Protože hrozilo, že ti gojové by se začali takzvaně v rámci těch občanských fór, které skutečně jako vznikaly spontánním způsobem, a lidé najednou cítili takový ten závan té svobody, tak tady na obci, že jo, tady na vesnici, tady v tom městě, že jo, aktivisticky zakládali pobočky občanského fóra, úplně jako, že jo, tátové od rodin tady, že jo, chodí na směnu, chodí na noční a ráno, že jo, začalo prostě dělat občanské fórum, tohleto, protože tam cítí potřebu jako jít do toho, že jo. Taková domobrana v podstatě, 2.0, domobrana 2.0, teď. To je ta situace, kdy ten národ těch gojů se takzvaně vzepne a nebylo dovoleno, nebylo připuštěno, musela tam přijít stopka, stop, jak začali potom někteří děkáři, Václav Klaus začal kritizovat samozřejmě občanské fórum, že to je platforma prostě neznalých, jo? Platforma neznalých, on to řekl trochu jinak. Nemůžu si vzpomnout přesně na ten výraz, abych ocitoval přesně. To znamená nezájem o to, aby prostě ti lidé pokračovali v té činnosti, která byla opravdu jako tím občanským hnutím, to, co je dneska zprofanováno za pojem občanské hnutí, což ve skutečnosti jsou, že jo, neziskovkami řízené skupinky, že jo, zaplacených lidí. To je dneska, po 30 letech, to prostě nemá s občanským hnutím vůbec nic společného. Když
já nevím, třeba Člověk v tísni platí státní převrat, že jo, tam pomáhá Bělorusům provádět státní převrat proti prezidentovi, to nemá s občanským hnutím vůbec nic společného. Ale v tom, řekněme, roce 89, v tom prostředí, že jo, toho listopadu, toho prosince, toho ledna 90, tak tam to opravdu vycházelo jako ze zdola. To ti lidé opravdu jako na těch prostě obcích, na těch městech to dělali prostě takzvaně sami a gojové se kde ustanovovali občanská fóra, kontrolní otázka, jaké místo si k tomu vybrali, někde na lavičce, někde v parku, nebo někde v zaměstnání, nebo si pronajeli někde nějaký zasedací sál, někde v nějakém, nebo v nějakém foaje, někde prostě nějakého divadla, ne. Probíhalo to v hospodách. V místních hospodách, v místních restauracích. Zakládalo se občanské fórum, vrchní nosil pivo, a tím se ukotvoval nový proces řízení ve státě. Opět v hospodě. Jako počátkem 20. let tady v Německu, když vznikla NSDAP v nálevně, v pivním, nebo v pivní nálevně v Míchově. Úplně stejný proces. Takže oni chápou, samozřejmě, mluvíme samozřejmě o nosatém kaganátu. Oni vědí moc dobře, jak fungují gojské procesy řízení. To znamená, kde se goj organizuje. Kde? Když se rozhodne goj organizovat, kam jde? Jde do hospody. Do hospody, kde se startují procesy řízení gojského vedení národu. To znamená bez kontroly domu Sion a bez kontroly halachy. Není dovoleno, nesmí být dovoleno, nesmí být připuštěno. Goj nesmí chodit do hospody, musí mu to být odporněno. To znamená, vezmeme mu cigarety. Bylo rozhodnuto nejprve salámovou metodou, museli hospodští předělat hospody a oddělit kuřáky, to znamená ty trvalé štangasty od těch ostatních. Dobře, řeklo se, je to z hygienických a zdravotních důvodů. Uběhlo několik let a už to nestačilo. Řeklo se, musíme zakázat kouření úplně. Marné bylo volání hospodských, kteří protestovali, že máme uzavřené kuřárny. Ten kouř nikam nejde, nikomu neubližuje. Ne, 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 ne. V nosatém právu nebylo dovoleno. Goj nesmí kouřit v hospodě. Bude to zakázáno. Bylo zakázáno, bylo učiněno a hospody začaly krachovat. Přišli, no, říká se o 35% hostů. Už je to pár let zpátky. Ale to nestačilo samozřejmě. Přišla koronavirová krize a první, co udělali, zavřeli hospody na jaře. Zatímco velké nadnárodní řetězce mohly dál prodávat. Víte, že mohly dál prodávat všechny McDonaldy, všechna KFCčka, všechny Burger Kingy, to znamená takzvané fast foodové řetězce, mohly, sice nemohli lidé třeba chodit jako dovnitř nebo takto, ale tak to měli jako takzvané drive-thru, to znamená, že mohli přijet nebo se to mohli vyzvednout přes okénko a tak dále, ale tam je to možné, protože víte i, že za normálních okolností fast foodové řetězce fungují na takzvaný drive-thru nebo drive-in. Takzvaná drive-in, to znamená obsluha, že vyjedete s autem a z okénka vám to podávají, z toho objednáváte. Za normálních situací, nejenom kvůli koronaviru. Takže tyto nadnárodní řetězce fast foodové jsou na tady tu obsluhu takzvaně přes okénko normálně připraveny za normálních okolností zcela běžně. Nikoli ovšem běžné normální hospody. Ty to nikdy neměly. Ty jsou závislé na vnitřní návštěvě. To znamená, že lidé přijdou. A pokud není léto, tak ti lidé nemůžou samozřejmě sedět venku v zimě, když je, já nevím, minus 5 stupňů, nebo když leje a je tam leje jako z konve, že jo, je tam chlad a vítr a kolem jezdí auta, že jo, a výfukové plyny a tak dále a tak dále. Takže to je nepřijatelné. Oni to udělali tak, že tedy to zavřeli ty hospody. Hospody krachle.
Jenže to je stále jako málo, to nestačilo samozřejmě. Nosati potřebují další omezovací procesy. Plukovník Primula nařídil, že hospodští musí zavírat hospody po 22. hodině. Jak jsem se informoval, není to jenom v České republice, takhle to zavedl i pan Matovič na Slovensku, takhle to zavedli i v některých dalších zemích. Doufám teda, že to je pravda, že to není teda nějaká dezinformace, ale i vlastně tady v těch zemích, to je po 22. hodině se musí zavírat. A co to znamená? No to je likvidace těch hospod. Především v menších městech. Protože v těch menších městech, na těch obcích i na těch vesnicích, tam prostě ta páteční tržba, která jde zpátku na sobotu, drží tu hospodu při životě. Jeďte na vesnici, jeďte někam na malou obec a zeptejte se provozovatele té hospody, co ho drží přes týden nad vodu. On řekne, páteční tržba, když je tady místní zábava, která trvá od těch zhruba 6-7 hodin večer ráno do 4. Největší tržba, to nám drží tu hospodu nad vodou. To je realita. A když plukovník nařídí, že každý den, to znamená i ten pátek, po 22. hodině zavřeno, konec. Žádné zábavy, žádné diskotéky, nic tohle. To znamená, ti lidé se nesjedou z celého okolí do té hospody, není tam ta zábava, není návštěvnost, hospoda po několika týdnech končí. Je na nule. Tohle to zařídil plukovník Primula. Ví moc dobře, jak se provádí likvidace hospod. Velmi dobře. Ale to nestačí. To nestačí. Protože včera v poslanecké sněmovně během interpelací řekl, že on jako tedy před týdnem jmenovaný Andrejem Babišem navržený a prezidentem jmenovaný nový ministr zdravotnictví, že plánuje zavedení opatření, která jsou už vlastně v platnosti tady v Německu. To znamená, že lidé, kteří budou chodit do hospod, se budou registrovat do speciálních formulářů. Probíhá tak, že tam se vyplní osobní údaje, citlivé osobní údaje. To znamená jméno, příjmení, adresa, bydliště, doba příchodu, doba odchodu, je tam podpis, ale je tam kontaktní telefon, je tam e-mail. Tyhle ty dokumenty musí potom hospodský nějakým způsobem uchovávat podle pravidel GDPR, jelikož hospodský není osobou pověřenou správou osobních údajů, tak není naprosto jasné, jakým způsobem by to bylo po právní stránce řešené. Není vůbec jasné, co by se stalo, kdyby ty dokumenty, ty formuláře se dostaly do rukou nepovolané osoby, nějaké cizí osoby, nebo by se ztratily, nebo někdo by je dostal do ruky, tak ten hospodský by mohl být zažalován za... Tam víte, že tam jsou ty pokuty až do výše 100 milionů eur za vlastně porušení ochrany GDPR. 100 milionů eur. To jsou strašné pálky a to samozřejmě není připraveno. Tady se taky uvádí jako někdy, že, jako, že model ministr, že jo, plukovník Primula, že, jako, že se to jako okopíruje tady z Německa, že tady vlastně to funguje už delší dobu a já tady do hospod nechodím, protože já nemám vůbec čas někam chodit do hospod, ale co se týče vlastně těch ověřovacích vlastně systémů, tak ano, to vím. Vím od kolegů, že normálně jako v hospodách se berou už delší dobu jako osobní údaje od lidí, ale pozor, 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 pozor. Pozor, velký pozor. Je to trochu jinak, než jako předvádí nebo nějak jako si představuje pan plukovník Primula. Tady totiž ti němečtí hospodští mají školení, mají proškolení zaplacené, které platí místní úřady práce, aby mohli nakládat s osobními citlivými daty. A je to dvoudenní školení, které platí, tedy je to z rozpočtu a z fondu tady místního ministerstva vnitra. To platí to proškolení.
těch správců osobních údajů GDPR. Já vůbec nevím, jestli tohleto jako je v plánu Romana Primuly, nebo nějakým způsobem si myslí, že pověří obyčejného spotřebitele a budou vybírat osobní údaje od občanů České republiky, kteří si přijdou dát limču nebo pivo prostě do hospody jako turisti. To je prostě něco neuvěřitelného. Tady je úplně jiná situace. Tady je systém. V Německu mají systém, nastavený systém, mají všechno, mají Ordnung, to znamená, to je něco, to je úplně jiný svět, chápete? Nemůžete kopírovat procesy tady z Německa do České republiky. Česká republika je úplně jiný prostor, to je jiný vesmír, to je jiný život, to je jiná kultura, to je jiná natura, to je něco úplně jiného. To znamená, to se nedá kopírovat. Nacisti se o to pokusili kopírovat německý způsob života za okupace na české obyvatelstvo. Nepovedlo se, zaplať pánbu. Takže co je, nebo v čem je tragédie? No, tragédie je právě v té, řekněme, české povaze. Tady ten Němec, že jo, zvyklý na Ordnung, to znamená, že co? On přijde, on vyplní osobní údaje, on to dá tomu hostinskému, on to ví, že on je proškolený, že tohleto, že ty papíry, že budou v pořádku, všechno, nikomu se to nedostane do ruky, nebudou žádné problémy, ale v České republice dovedete si představit Čecha, nějakýho tátu od rodiny, že jo, půjde do hospody a tam bude ve dveřích stát hospodský a řekne, tak jméno, příjmení, bydliště, datum narození, telefon, e-mail. A táta od rodiny na něho vyvalí oči, řekne, ty jsi se posral, ne? No a jde zpátky domů. Respektive nejde zpátky domů, jde do Kauflandu, koupí lahvatý, koupí jich pár, že jo, pár kuželek a jde to pivo pít domů. To by byl jediný výsledek, kdyby došlo k zavedení tohle šílenství, což včera vlastně prozradil Roman Primula při poslaneckých interpelacích. No, ozval se samozřejmě obrovský řev. Tak obrovský řev, že Andrej Babiš se zděsil, protože okamžitě měl zaplavený Twitter lidma, že říkali, a končíme s váma, pane Babiši, to jste přehnal, konec. Byli tam, podívejte se na jeho Twitter, váš, že váš ministr zdravotnictví, kterého jste jmenoval, pane Babiši, pana Primulu, jste na vlastní návrh jmenoval a on nám chce teď fízlovat naše lidi, naše tady, to znamená obrovský řev na Babišově Twitteru. A co se stalo? Co slučilo za hodinu a půl poté? Na České televizi Andrej Babiš se rozčil a řekl, že prostě Roman Primula plácá nesmysly, že žádné registrace v hospodách se dělat nebudou. A vlastního ministra úplně potopil a zazděl. To znamená, že co slučilo? Já doufám, že už je vám to všem jasné. Oni zkusili, jestli to projde, u českého gojímstva neprošlo. Zaplať pánbu, naštěstí. A proč? No možná díky tomu, že právě dneska a zítra jsou volby. Chrání nás ruka páně, co se stane po volbách. To už zase žádné volby nebudou. Skoro rok. No nebo ne skoro, přesně rok. Že je do příštích voleb, do parlamentních na podzim 2021. Takže nemyslete si, že to, co tam napsal Roman Primula, to znamená, že on potom to jako takzvaně trochu jako korigoval, že je to bouře ve sklenici vody, že to není ještě rozhodnuté, že se pouze o tom plánovitě uvažuje a že pravděpodobnost, že se to zrealizuje jenom 10 až 15% pravděpodobnosti. To znamená, se snažilo to takzvaně bagatelizovat trošku to jako od toho couvnout, od té údernosti toho, co řekl ve sněmovně, kde to řekl na rovinu, tam o žádných procentech nemluvil, tam řekl na rovinu. My plánujeme, to znamená, máme v plánu, jestliže je něco v plánu, tak ti s tím plánujete jak? Zase jenom otázka se konceptuální gramotnost. Když připravujete plán, tak ho připravujete na situaci, že ten plán takzvaně dopadne na 10 nebo 15%? Přece není pravda. Když něco plánuju, tak ten plán plánuju, aby takzvaně klapnul.
A on řekl při interpelacích, že se plánuje tedy zavedení registrací lidí, kteří prostě chodí do hospod. No dámy a pánové, všem je, nemusíme to nějak dlouze prostě rozpitvávat. Je vám naprosto jasné, co se stane, pokud by to bylo zavedeno. Konec českých hospod. Neznám člověka, možná někteří hipstři někde na náplavce v Praze, že jo, nová generace naprosto konceptuálně tupých, že mladších lidí vychovaných v neoliberálním školství, úplně vymitých, ale tak jako oni třeba přijdou a předloží občanský průkaz a cestovní pás a všechno a aby mohli prostě do hospody, tak tam třeba to tak nebude, ale u normálních, obyčejných lidí neexistuje, aby někam prostě přišli a dávali cizímu člověku, nějakému hospodskému ufumaštěné zástěře osobní údaje na nějaký formulář. Neexistuje. Je vás možno. Neexistuje. Nedovedu si představit, jistě ani vy se nedovedete představit. A to není všechno, dámy a pánové. To je taková ta vlaštovička. Protože pokud by to prošlo, oni tohleto udělají i v nákupních centrech. Oni tohleto udělají v supermarketech, v hypermarketech. Nenakoupíte si, pokud nevyplníte formulář. A bude to velice zdlouhavé, bude to zdržovat. A to povede k čemu? Kontrolní otázka, k automatizaci a elektronizaci těchto verifikací. To znamená k čemu? K nějakému covidovému pasu. Elektronickému. Nejlépe v mobilním telefonu. Nemáš nainstalovanou aplikaci, ty nemáš v chytrém telefonu nainstalovanou e-roušku. Už 560 tisíc českých občanů si ji nainstalovalo, jak včera se pochlubil pan Primula v Poslanecké sněmovně. Přes 500 000 lidí, kteří jsou ochotní nechat se špehovat a sledovat svůj pohyb s přesností na 2 m² pomocí GPS a Bluetooth. Takže ano, to je situace, kdy ano, Calhounův experiment s kolonií bílých myší, jsme v závěrečné fázi vymírání. Protože už nechtějí mít děti, už budou jenom takzvaně bezpohlavní, budou neutrální, to znamená všechno to, co je moderní, ale v té společnosti de facto se nepohnete bez sledování a bez kontroly. To znamená, oni ví moc dobře, víte, oni nejsou tupí. Ne, nikdy, nikdy. Nosati nikdy nebyli tupí. Oni teda byli úplně na práci, oni se vyhýbali vždycky práci, protože to je pro goje. Proto oni nikde nepracovali rukama samozřejmě. Ani v historii, to máte v dobových materiálech, že Židé nikdy nepracovali rukama, protože nesměli, že jo. To by bylo na jinou diskuzi. Ale oni jsou velice inteligentní a chytrý. To znamená, oni vědí, že když na tohleto takzvaně gojové přistoupí a budou při cestě do té své gojské hospody muset vyplňovat své údaje, no tak logicky to bude, že jo, zdržovat. Zdrží se, že jo, bude to trvat nějakou chvíli. A když takhle bude dělat víc lidí, tak se řekne, no jo, ale to jde strašně pomalu, to strašně zdržuje, ale bejt to musí, protože je to nařízení a nařízení se poslouchat musí, že jo. Tak jak my to uděláme? No musíme to zautomatizovat, že? A jak to zautomatizujeme? No máte přece chytrý telefony. Tak se na to všechno vykašlete. Uděláme to elektronicky, že ten hospodský si pořídí, že jo, speciální čtečku, jo, skener prostě toho QR kódu, takového toho, to je taková ta kostka, nebo kostka, takový čtvereček s těma hieroglyfama, on to načte, že jo, tou pistolí z toho vašeho mobilního telefonu, že jo, na tom displeji se objeví ten QR kód, vy mu to dáte, on to přečte a tam budou všechny už vlastně zakódované v tom QR kódu vaše osobní údaje a on řekne, dobrý, jste zaregistrovaný, běžte dál. Přesně k tomuhle, dámy a pánové, to směřuje. K elektronizaci registrací. Protože se ukáže, že to není možné dělat papírově. To znamená elektronicky.
pomocí těchto systémů, tedy pomocí té pistole, která snímá tedy ty čárové kódy, které jsou vygenerovány tou mobilní aplikací na chytrém telefonu na displeji. To znamená, ukážete, on to skenuje, ten hospodský, jdete dál. To znamená, tam se to všechno elektronicky zanáší. A to je velice rychlé. Je to spolehlivé. Nedá se to fejkovat. To znamená, že oni to udělají nejdřív v hospodách, pak to udělají v nákupních centrech, pak to udělají v supermarketech, ale to zdaleka není všechno. Udělají to v hromadné dopravě, v autobusech, v MHD, v tramvajích, v pražském metru, ve vlacích, v letadlech, na úřadech, u holiče, u kadeřníka, v bance, v pojišťovně, v autosalonu, v jídelně, ve škole, u doktora. A nezastavíte se. Tohle to chystají. Takhle připravené. V roce 2020. Takhle to mají vymyšlené. A tihletí jejich dosazení kádři, jako jsou různí plukovníci, jako jsou různí kenové, jako jsou různí zpěváci, jako jsou různí manažeři, ať už mají, já nevím, tyhle ty podniky, tamhle ty podniky, všichni jedou tuto naprosto klasickou globalistickou zakázku. To znamená, globalistická agenda je o tom, jakým způsobem tuto v uvozovkách koronavirovou krizi využít k absolutnímu, totálnímu a stoprocentnímu elektronickému zasíťování a takzvanému, to je ten výraz, jsem teď slyšel, zasledování obyvatelstva. To je policejní výraz, novej. Policajti čeští používají nový výraz. Zasledování. To znamená proces zahájení sledování v překladu. Zasledování. My jsme toho člověka zasledovali. Jo. Tak je ten výraz. To je, panečku, to je síla. Takže zasledování obyvatelstva. No jistě, samozřejmě tak každý má, že jo, nebo skoro každý má ten chytrý telefon, ne? A kdo to řídí v České republice? No už to neřídí zpěvák ze Superstar. Ne. Už to řídí plukovník. Vojenským způsobem, vojenským velením. To je jedno, že má mudr lékař, že jo, lékařství, status, že jo, jak se říkalo, takovým tím trochu, takovým tím nepříliš jako způsobem, který jako nepřidá prostě na tom, jako říkali, gumy, jako jo, že prostě na vojně, že on to jako dostal takzvaně, že prostě má roli, má nějakou funkci a řekne se, no, guma, že guma. A plukovník samozřejmě jede vojenský způsob velení a řízení na ministerstvu zdravotnictví. To snad jste odsledovali, to vám nemusím říkat, to je vám naprosto jasné. A že zpěvák se neodsvědčil, tak tam dáme prostě velícího plukovníka. A to znamená, ten systém řízení se takzvaně přitvrdí, takzvaně stvrdne. No a lidé potom se diví, že pouhý jeden týden a tři dny poté, kdy byl plukovník jmenován do čela ministerstva zdravotnictví, tak on vystoupí v poslanecké sněmovně a řekne, že plánuje, že se zavede registrace lidí, kteří navštěvují hospody. Evidence všech návštěvníků hospod. Úplně, jako by se nechumelilo. To znamená, bez všech těch souvislostí. A jaký použije argument, dámy a pánové? No, použije argument, že tak se to dělá jako v Německu, tak to budeme dělat i v Česku. Ale to je úplně stejné, jako kdybyste řekli, že v rovníkové Africe chodí ženy bez podprsenek, tak budeme také, nařídíme, že budeme taky chodit bez podprsenek. Našim ženským nařídíme. A mělo by to smysl? No nemělo by to smysl, protože v té Africe je úplně jiná kultura. A někdo řekne, že to je daleko a že mezi že jo, Čechama a Německem, že to není tak daleko, to je přes hranice. Pro Boha. Jsou úplně dva jiné národy. Dvě jiné kultury. Ten jeden z těch národů chtěl ještě před 75 lety Čechy vyhladit.
z větší části a z menší části přestěhovat za Ural. V případě výhry války ve válce. Takže úplně jiná, řekněme, úplně jiná kultura. To, že díky, že jo, že Karel IV., že jo, takže samozřejmě to byl panovník, takže nasunul prostě Němce do českého pohraničí. To bylo zase způsobeno takovým tím, řekněme, takovým tím už tehdy v té Evropě, takovým tím područenstvím, že pod bavorskými knížaty a bavorskými kurfiřty, jejich velká moc a napojení na Velkou říši římskou, že na to znamená na císařství, tehdy tady, na tehdy ještě Římské impérium, tak v té době, ano, samozřejmě, tak se to bralo, že Velká říše římská samozřejmě má to napojení na Německo, na Mnichov, že jo, to je to nejsilnější, které bylo tehdy, v podstatě, můžeme říkat, na konci středověku, zhruba přibližně, no, počátek novověku. A v téhleté chvíli, nebo v tomhle okamžiku teď jako někdo zase v České republice jako říká, že jako budeme se dívat, jak to dělají v tom Německu, budeme to dělat, jak to dělají v té Velké Británii, nebo to mají v tom Rakousku a tak dále a tak dále. Víte, to je právě ukázání toho, že když se to někomu hodí, tak řeknou, pojďme to dělat jako tam. Ale jindy, když třeba občané by řekli, pojďme to dělat, jako to dělají v Maďarsku a brání se proti migraci, tak to ne. To je špatný příklad. Ne, tam se nedívejte. Na Orbána se nedívejte, že brání migraci. Ne, to se nedívejte. Ono by to bylo i dokonce i v tom Maďarsku je to problematické. Že jo? Protože tam, ano, on brání té hromadné migraci, ale aby takzvaně nepřišel o dotace Orbán, tak on tam taky pouští nějaké migranty. No to už nemá takovou tu mediální pozornost. Několik autobusů vždycky pustí s migrantama a rozdělí si je v Maďarsku. No prověřený, samozřejmě řekne prověřený a to, on se s tím moc neklubí samozřejmě. To víš, Vítku, jak do Maďarska jakým způsobem na jedné straně prostě jako před voličema, že? No, to znamená proti migraci, proti, no a ve skutečnosti prostě tam taky přijíždí pár kousků pravidelně každý měsíc. Takže tohleto je pouze ukázání toho, že když se vlastně dostane k moci nebo k řízení nějaký prostě ministr, tak nejede národní stopu, nejede národní notu, ale řeší nějakou zakázku, nějaké zadání. Teď otázka. Je Roman Prymula, jakožto tedy člen, mimochodem Světové zdravotnické organizace, má na webu vlastní profil, na WHO nebo WHO, tam má vlastní profil, takže on je členem WHO, takzvaně. A jestli teda jede tu globální agendu, protože samozřejmě Světová zdravotnická organizace je pod OSN, že jo, nebo součástí vlastně těch globalistických struktur, tak by se řeklo, jede Roman Prymula globální agendu, řekněme, jakoby ad hoc, tedy v rámci onoho řízení koronavirové krize. Ano i ne. Ano z toho pohledu, že samozřejmě jede agendu WHO, naprosto jasně jede, ale zároveň nejede sám za sebe, protože to, že byl jmenován a byl navržen Andrejem Babišem, který přišel za Milošem Zemanem a řekl mu, hele, dáme tam místo Vojtěcha, tam dáme Prymulu, protože on jako je fakt jako schopnej, on tomu jako rozumí, tak ho tam dáme. No a protože Roman Prymula v minulosti kandidoval za Zemanovu stranu SPOZ, tak takzvaně bylo vymalováno, byla ruka v rukávě, že jo, bylo odsouhlaseno a 4 hodiny poté, co minulé pondělí Adam Vojtěch tedy složil rezignaci, tak po 4 hodinách už Roman Prymula byl v Lánech a už podepisoval přebírací dekret na ministerskou funkci. Znamená, to bylo rychlé, to bylo přímo dohodnuté úplně dopředu. To znamená, přišel plukovník. A ten už jede jiné procesy, ale on tam jede s nějakým úkolem. To znamená, Andrej Babiš řekne, hele, ty to uděláš takhle. My to chceme, aby to bylo takhle. A teď co? Co zaznělo v té poslanecké sněmovně? My připravujeme plán, jehož součástí bude
registrování lidí v hospodách. Připravujeme plán. Dámy a pánové, s kým on připravuje ten plán? No, na ministerstvu zdravotnictví ten plán připravuje s jednotlivými epidemiology a s lidmi z vlády Andreje Babiše. To znamená dohromady. V součinnosti s vládou, že jo. Vláda tam má svoje lidi, zdravotnictví tam má svoje lidi v té komisi, no a je tam i Primula jako ministr zdravotnictví. Takže to znamená, sedí tam všichni. Takže oni, to není plán, který by byl někde tajně, že někde na záchodě by Roman Primula tajně se koukal, jestli někdo se dívá, tam někde sepisoval na papíru propiskou nějaký plán. Ne, ne, tak to nefunguje. To je prostě práce mezi ministrem, mezi zdravotnictvím a mezi vládou. To znamená, že to bylo, takhle to bylo naplánované, jenže on začal řev. Přesně to, co říkal Adam Vojtěch, teď on měl ten rozhovor pro ten magazín, co to bylo, to Extra, nebo jak se to jmenuje, měl rozhovor, že on odešel, protože už neustál ten tlak, kdy něco se řekne na vládě, společnost je k tomu kritická a veškerý řev potom snesu já. Se svěřil Adamu Vojtěch v tom rozhovoru. Já jsem si to přečet, ano, tak to přesně je. Nebo tak to přesně bylo, nebo teď to zrovna tak přesně je, úplně nemlých to samé s Primulou ve funkci. To znamená, tam se připraví na vládě i vlastně na zdravotnictví nějaký plán a teď se řekne, hele, Romane, tady to máš, teď to předneseš v té poslanecké sněmovně a tam to jako řekneš poslancům, co se chystá. No jo, jenže ono tam zazní něco, co veřejnost a voliče strašně nasere, strašně vyděsí, to znamená, že by někdo vedl evidence hostů hospodář, nějaký výčepní v zamaštěný zástěře by sbíral soukromý údaje, osobní, to je naprostý šok, lidi začali řvát, začali, sesypali se voliči na Twitter Andreje Babiše, jeho vlastní voliči mu tam začali nadávat, ale samozřejmě musela se okamžitě hodit brzda, obrovské dupnutí na brzdu a Babiš musel se od Primuly distancovat v přímém přenosu přímo ve volebním studiu v hlavním vysílacím čase na České televizi. Úplně ho potopil. To znamená, došlo k tomu, co dělal Babiš předtím celou dobu Vojtěchovi. Co teda, aspoň teda Vojtěch v tom rozhovoru tam říká, jakože už jako to nemohl jako ten tlak unést. Že se udělá nějaké rozhodnutí a potom jako řev na něj, když on si to nevymyslel, že on tam napsal, nebo tam uvedl, že to bylo jednomyslené rozhodnutí na vládě a vlastně v komisi a potom jako veškerou zodpovědnost za ten křik, že snesu jako já. Pamatujete si na Vojtěcha? To znamená, co je přesně ono. Do té funkce je někdo nasazen jako kanon footer, který prostě má ty, řekněme, kinetické síly snášet po celou dobu, co je takzvaně nabito. A když to už nejde ustát, zapálí se doutnák a ten kanon footer je vystřelen, to znamená je fired, je vyhozen, obrazně řečeno. Ale ten tlak zkrátka ten ministr jako snáší v té roli, že to není jako jeho konkrétní nějaké osobní rozhodnutí, ale je na tom konsenzus v rámci té vlády, v rámci tedy těch poradních sborů, které tam jsou tedy ukotveny. Takže nemyslete si, že v dnešní době ta politika jako jede tak, že každý nese zodpovědnost za to, co navrhne. Dneska už vůbec ne. Dneska už to tak není. Dneska nesete zodpovědnost za něco, co jste vůbec nevymysleli. Co vám jenom někdo dal, přinesl prostě na košíku, že jo, řekni, hele, tady to máš. Nejlepší případ je pan Kuciak, že jo, na Slovensku. Novinář. On taky jako mu přinesli nějaký prostě kauzy na stůl, mu přinesli, hele, tady máš kauzy. Tady o mafiánech, že jo, máš kauzy. Tady máš o politické korupci, tady máš kauzy, tady máš. A hele, a pod svým jménem ty články uveřejňuj, jo. Tady to máš. No a vidíte, jak dopad. To je přesně ono. Myslíte si, že takhle to funguje jenom u novinářů, kteří potom jsou brutálním způsobem někde zastřeleni, protože už jsou někomu nepohodlní? Myslíte si to? Ne, to tak není. Takhle fungují normálně i ministři. Běžně ministři. To je prostě něco jako neuvěřitelného.
že nejenom tedy Adam Vojtěch, ale podle všeho i Roman Prymula. Jako plukovník, a pozor, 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 Roman Prymula podle mého názoru je plní tyto příkazy z jiného důvodu, než je plnil Adam Vojtěch. Adam Vojtěch byl totiž jako zvyklý poslouchat, protože je jako slušný člověk, že jo, je vidět, že není moc jako agresivní, když na něj někdo prostě zařve, tak prostě on se lekne, že jo, poslechne. Takže to bylo z pozice takové té submisivnosti. Ale Prymula, ten to má jinak. Ten je zvyklý poslouchat z hlediska hierarchie vojenského velení. To je ten rozdíl. To znamená, pro něho je velitelem ten premiér. Ten nahoře řekne, hele, já jsem tě jmenoval, já jsem tvůj velitel, a on má vojenské myšlení, Prymula, samozřejmě. Takže on poslechne, on řekne, udělá, třeba nahoře se řekne, Babiš chce, aby to bylo tohle, tohle, tohle. Tak on to udělá a chápete, to znamená ta, řekněme, hierarchie, velení a řízení ze zhora je naprosto jasně daná. Takže se na to podívejte, máte to na záznamu, máte to na České televizi, to znamená to volební studio. My se k tomu ještě dneska dostaneme, co tam zaznělo, to mě velice zaujalo, protože v tom studiu Jan Hamáček, ministr vnitra, jenom mimochodem přirovnal, nebo tak jako naznačil v odpovědi Tomio Okamurovi, že vlastně ten koronavirus má de facto stejné účinky jako virus HIV ve smyslu toho, že se neprovádí a nediagnostikují takzvané pitvy zemřelých na covid. Protože to o tom jsme přece psali na Aeronetu. To jsme probírali několikrát před několika týdny a Tomio Okamura to téma jako vyzvednul, což je teda dobře, a zopakoval to tedy v tom volebním studiu včera na ČT, že se neprovádějí v České republice pitvy zemřelých. O tom jsme jako první přinesli informace na Aeronetu před, myslím, 3 týdny, to se podívejte na ten článek. A skutečně tak to je, pitvy se neprovádějí, to znamená, není jasné, já jsem o tom psal extra článek, to si najděte, že prostě není jasné, jestli ten člověk opravdu zemřel na ten virus a nebo na nějakou jinou nemoc. Přičemž ten virus té nemoci takzvaně pomohl takzvaně profitovat, to znamená přitížil a ten člověk zemřel. Tak já ti jenom přeruším, oni dokonce nejenom, že se nepitvají, ale já, jak jsem mluvil s tou sestrou z Bulovky, tak ona mi popisovala, že oni zabalí, respektive nadspou toho zemřelého do nějakého vaku, jakéhosi neprodyšného, ale předtím ho polejou jakousi kapalinou s nějakou substancí, prostě, která rozežírá jakoby tu kůži, jo? Že ona neměla žaludek potom třeba po té hodině nebo po 2 hodinách se na to podívat a jedna její kolegyně tak provedla, tak učinila, aby to bylo hrozný, se jich zvedal žaludek z toho. Že ono to v podstatě jakoby rozežere tu tkáň toho člověka do nějaké vrstvy, že jo, v rámci té kůže a tak dále. To znamená, že se znehodnotí to tělo, ono potom není možné ani pitvat, protože už není možné potom vystupovat a zjistit, na co ten člověk zemřel. Takže oni takto ty zemřelé i znehodnocují, aby to třeba i nebylo možné, jo, nějakým způsobem provést, aby třeba nikdo neřekl, jo, tak tohle přesně udělali to na Bulovce konkrétně, jo, přesně ona mi to popisovala. Neuvěřitelné. Já teda, mě tady vyskočilo, tady v e-mailu nám tady napsal nějaký pán, že v České televizi, že dávají odkaz na naše video, to titulkované video s tím americkým aktivistou, jak měří svému synovi pod rouškou obsah toho CO2. Takže prý Česká televize, že to řeší naše video. To otitulkovaný. No tak to je zase další. Co budete v reportérek třeba? Zase to je asi někde nějaký news, dobrý newsroom, no tak to je jasný. No. Tak asi budeme v newsroomu. No, to je Česká televize, která má české názvy českých publicistických pořadů. Ale VK, pojedeme písničku nebo půjdeme na další téma, protože přece už toho času tak nemáme, máme ještě 3 témata minimálně. Tak, pojedeme další téma, no, pojedeme další téma. Dobře, tak fajn, zkusíme, co vydržíš. Tak, eurokomisařka Věra Jourová
čelí výzvě k okamžité rezignaci kvůli urážce Maďarska. Na stole jsou dokonce i sankce Budapešti proti České republice, pokud nedojde k přijatelné omluvě. O Maďarsku jsme tady právě mluvili. Proč Babišová eurokomisařka zaútočila v rozhovoru pro Der Spiegel na Maďarsko slovy o tamní nemocné demokracii a nekonzultovala to předem s českou vládou? Za celým útokem je nenáviděný maďarský zákon z roku 2017, komplikovaná role Světové banky, utajené pozice The Rothschild Bank a neziskovky George Sereše. Je to celé o odhalování původu peněz pro neziskový sektor v Maďarsku. Myslíš, VK, že oni plánovali, že se Maďarsko bude až takhle bránit, že to dojde až tak daleko, až takto daleko s požadavkem na rezignaci Věry Jourové, že prostě ona neukormidlovala to své interview a řekla to, co třeba původně neplánovala a oni netušili, že to dojde až tak daleko? No ten výrok byl, nebo ten výrok její zněl o tom, že maďarská demokracie pod vedením Viktora Orbána není teda, řekněme, pro evropskou demokracii, ale že je demokracií nemocnou. To znamená celý de facto jakoby volební systém v Maďarsku, že je nemocný a že výsledky voleb, které vznikají v Maďarsku, že jsou výsledkem jakési nemocné demokracie. To nebyl útok na Orbána, to byl útok vlastně na přímo maďarskou ústavu, na jejich vlastně demokratické ukotvení, na jejich demokratické principy a proto přišla ta prudká reakce od Viktora Orbána. On napsal vlastně memoran, teda demarši napsal, poslal jí Ursula von der Leyen a vlastně tam informoval nebo tam vyzval k tomu, aby Věra Jourová tedy rezignovala na svoji funkci. To je jenom ukázka toho, že v roce 2020 už představitelé jednotlivých vlastně komisí, jednotliví komisaři už přímo útočí na jednotlivé země, na jednotlivé jejich ústavodárné sbory a jejich demokratické systémy v dnešní době. To znamená někomu, co se nelíbí Věře Jourové, nebo co se obecně nelíbí Bruselu. No nelíbí se ty procesy v Maďarsku, kde většinově takovým obrovským způsobem si Maďaři volí protimigrační politické vedení. A jakým způsobem si volí? No, volí takovým způsobem, že v roce 2018 Viktor Orbán a jeho strana Fidesz znovu obhájila tedy vedení celého parlamentu, ale udržela si ústavní většinu. To znamená, to je v podstatě jediná strana v celé Evropské unii, která má ústavní většinu. To znamená dvoutřetinovou většinu všech poslanců. A někomu, to je tak obrovská většina, že proti takové demokracii ta se nedá zpochybňovat. Když vyhrajete třeba, nevím, rozdílem 0,5% hlasů, tak je to problém. Protože se řekne, no jo, vy tady jste sice vyhráli jenom o maličko, protože tady je druhá polovina lidí a ta chce přesně jiné procesy, že jo. Chceme vítací procesy pro migranty, chceme více integrace do EU, vy jste vyhráli jenom o 0,5%, tak jako vy nám nemůžete uzurpovat nebo říkat, že my nemáme právo, když nás je prakticky polovina stejně jako vás. Tam je to velký problém, pokud to skončí takhle těsně, ale když v Maďarsku máte, já nevím, tam asi 12, 14 stran, které mají šanci se dostat do parlamentu, ale jenom Fidesz má ústavní většinu, dvoutřetinovou, tak tam nemůžete říkat, někdo někomu něco upírá, protože tam dvě třetiny lidí zkrátka chtějí protimigrační procesy řízení. A já teď řeknu příklad. Jak je to v České republice? Kolik procent lidí volí proti migrační procesy ve volbách. Když půjdeme zpátky do roku 2017, kolik lidí? No, když se podíváme tedy na tu jednu jedinou stranu, která mezi tím teda vystupování změnila za reformu EU a potom zase se vrátila zpátky vystupování, když to nevyšlo, tak ta strana měla 10%. A tím to hasne, dámy a pánové. Žádná dvoutřetinová většina jako v Maďarsku se nekonala. Jak je to možné? No, tím se znovu vracíme do onoho konce středověku. To znamená, ten český národ je prostoupený s německým genomem a zároveň je to samozřejmě celá česká kotlina je zemí židů.
celá. Já vím, že spousta lidí je hned prostě jakoby jako nastartovaná, že já nejsem tohleto. Opravdu. To je ten problém. Ta důležitost té Prahy, toho Jeruzaléma na odvrácené straně. To znamená, oni říkají, Praha je Jeruzalémem v okultní rovině. To znamená, obrazem Jeruzaléma je Praha. A celé ty české země, tu Moravu můžeme dát trošku jako bokem, jo? Mluvíme o českých zemích, tak celý tenhle ten prostor je prapůvodem celého židovského národa. Prapůvodem. Ale pozor, to není veřejná informace. To je součást talmudického učení. Oni říkají Bohemia, Bohemia, Behemetia, Behemot. To je původní původ slova Bohemia. Dámy a pánové, já o tom chystám něco napsat, i když je to samozřejmě arelam a to se jako by se nemělo vůbec pouštět někam, ale nějak opatrně to zkusím zpracovat, abyste to pochopili, aby to nikoho zase neohrozilo, nebo mě by to neohrozilo, ale původní původ slova Bohemia je Behemetia, země Behemota. To znamená jednoho z padlých andělů, takzvaných poslanců nebo vyslanců ďábla. Behemetia. A proto má česká země ten prostor. Má tak obrovský význam, tak obrovský důraz na styky a vztahy s Izraelem a s Jeruzalémem. Proto česká vláda musela v roce 47 a 48 pomáhat, ještě začátkem roku, to potom přišli komunisti, potom to skončilo, ale musela pomáhat vzniku Izraele, posílala stíhačky, zbraně na pomoc, aby Izrael mohl vzniknout. Jistě znáte jako historii vzniku státu Izrael, kdy bojoval se svými arabskými nepřáteli a potřeboval zbraně a jediná země, která pomohla, bylo poválečné Československo. Beneš se v tom aktivizoval jako vysokostupňový zednář. Ty stíhačky aviace 199, bývalé Messerschmitty BF 109, potom vlastně stavěné v Avi ve Vysočanech, tak byly vlastně převáděny a byly převáženy loděma do Izraele. Takže bez pomoci vysokostupňových zednářů v Praze, bez Beneše, by to nebylo. Izrael by vůbec neexistoval bez vojenské pomoci Benešovy poválečné vlády. To znamená Behemetia je součástí Izraele. Je to prostor židovského národa. Ano, čeští gojím jsou součástí tohoto prostoru z historických důvodů, to znamená, oni přicestovali tedy během stěhování národů, že rozdělili se tehdy na linii Čech, na linii Lech, to znamená s Polákama to bylo rozdělené jakoby na půl ten prostor životní, ale problém je v tom, že tyhle ty procesy těch stěhování a tak dále, které najdete v historických knihách, mimochodem, nejsou úplně tak pravdivými historickými manuály a materiály, o které bychom se mohli opřít. Protože když se podíváte třeba do té historie, tak se vlastně říkalo, že praotec Čech a bývalý slovanský národ okolo praotce Čecha a praotce Lecha, že byli tedy tam někde na středním východě, tam někde v oblasti toho severního Mongolska, potom se jako přesunovali přes dnešní vlastně území Kazachstánu a tak dále, směrem na západ. Tahle ta trasa probíhala jinak, protože ta původní trasa probíhala přes Malou Asii, přes prostor dnešního Blízkého východu. Odtamtud vlastně se dostali, nebo to tehdejší diaspora se dostala vlastně směrem vlastně jakoby do dnešních českých zemí. To by bylo na dlouhou diskuzi, na to opravdu nemáme čas. Každopádně já bych jenom chtěl říct, že v tom českém prostoru zkrátka probíhají úplně jiné a odlišné procesy než ve zbytku celé Evropy. A proto je velice těžké získávat pro obyčejné goje procesy vedení a řízení v českých zemích, když to takhle budeme říkat, protože kdykoliv se o to pokusí, tak je jim v tom těmito tedy skutečnými tedy jako řekněme řídícími elitami
je zabráněno. Jako v tom roce 89, když se začaly formovat občanská fora, bylo zakázáno, bylo, to znamená, je to zakázáno, nesmí se. Víte, v tom národu to je, že vlastně de facto má tu snahu, tu tendenci se osvobodit, osamostatnit, ale je mu v tom vždycky zabráněno. Protože není dovoleno. No a to bychom mohli o tom mluvit velmi, velmi dlouho. Pustíme se do dalšího tématu, Vítku, protože opravdu nemáme čas a utíkají nám hodiny. Jasně, tak abychom se taky trochu zastavili v tom našem běhu, tak pojďme na další téma. Studenti nám kolabují ve třídách a voláme pro ně záchranky. Stěžují se školy plukovníků Romanu Primulovi v podepsané petici. Děti na školách kvůli nedostatku kyslíku pod rouškami upadají do bezvědomí a učitelé ministrovi argumentují PPM tabulkou škodlivosti CO2, kterou mají k dispozici i profesní organizace z oblasti energetiky a POSP. Plukovník však nehodlá ustoupit a naopak požaduje po vládě, aby na území České republiky znovu vyhlásila nouzový stav. To se nakonec, jak víme, od středy podařilo. Bude mít Henry Kissinger nakonec pravdu a současný šílený stav se stane novým normálem nového světového řádu. A možná bych to plynule propojil s dalším tématem, které na tuhle otázku částečně odpovídá také, protože nemáme tolik času zase do té 21. hodiny, protože Světová banka plánuje, že epidemie COVID-19 bude trvat až do roku 2025. Uniklo z dokumentů schválených grantů pro rozvojové země. Roman Primula chce zavřít střední a vysoké školy. Ministr zdravotnictví, tedy Roman Primula, chce proto zrušit hodiny tělesného výcviku, tělesné výchovy na školách a rovněž hudební výchovy. Jenomže situace dramaticky eskaluje, protože WHO začala varovat, že farmaceutické společnosti z celého světa hlásí, že vakcíny proti COVID-19 nebudou zřejmě nikdy fungovat 100%, jestli tedy vůbec. Vypadá to, VK, že tedy architektonika toho plánu vytvoření věru, vystrašení, vyděšení lidí a na maximum a poskytnutí spásy v podobě té vakcíny, co by zlatého vejce té farmaceutů, dostává považlivé trhliny tedy v rámci vytvoření chaosu a nabídnutí řešení, jak jsme probírali už nesčetněkrát. Ano. A ono se to rozvíjí ještě i do jiného, a už já bych řekl mezinárodního přesahu, protože to je ten poslední článek, který vyšel teď večer na Aeronetu. Jistě víte, co se stalo. Donald Trump a jeho manželka Melania byli pozitivně testováni na COVID-19 a s okamžitou platností nastoupili do karantény. Republikánská strana zastavuje volební kampaň, respektive nezastavuje, protože vlastně teď přišla informace, že v kampani bude pokračovat Mike Pence, viceprezident Donalda Trumpa. A já bych tohleto vlastně zasunul, nebo řekněme jako sloučil do jednoho takového zásadního hlavního tématu. Ono totiž se ukazuje, že v nejbližších dnech, maximálně tak bych řekl, tak do 10 dnů, do 14 dnů nejpozději, oznámí americké farmaceutické společnosti, že vakcína proti COVID-19 do konce roku nebude. A tahle ta informace zřejmě z největší pravděpodobností ovlivní výsledek amerických voleb. Zcela zásadně, protože zaseje obrovskou paniku mezi americké voliče. Proto Donald Trump s velkou pravděpodobností je velmi pravděpodobné, že zinscenoval svoji pozitivitu, aby mohl za 14 dní ukázat, že se uzdravil a že není čeho se bát. Aby měl důkaz, že se stal obětí čínského viru, o kterém říká teda, že pochází z Číny, že Čína tedy zaútočila na amerického prezidenta, tedy ten čínský bojový virus zaútočil na amerického prezidenta a já jsem to přežil, že řekne za 14 dnů Donald Trump a řekne, podívejte se, mě je 74, já jsem to přežil, je mi v pohodě, nic mi není a vidíte, že to dokážeme prostě všichni ustát, prostě i když já jsem starý, že jo, je mi 74, tak podívejte se, dokázal jsem se s tím poprat, vidíte, jak jsem silnej a pojďme vlastně se postavit čínskému viru. Proč, z jakého důvodu, nebo co se stalo vlastně tenhle ten týden? Možná jste sledovali, možná nesledovali první televizní debatu, prezidentskou debatu mezi Donaldem Trumpem a Joe Bidenem
A nic samozřejmě z toho nikdo nic neměl, protože to bylo překřikování. Jeden druhého překřikovali, nebyla tam žádná souvislá věta, pomalu nebyla ani dokončená, protože jeden druhému skákali do řeči a nezaznělo tam vůbec nic nového, nic zásadního. To znamená to, co jedou obě dvě volební kampaně proti sobě, to bylo pouze tlumočeno, zopakováno, padaly tam i některé drsné narážky, jako třeba sklap a drž hubu ze strany Joe Bidena vyrušujícího Donalda Trumpa nebo do řeče skákajícího. Takže Američani jsou z toho takový trošku jako nesví. Samozřejmě, že ten, kdo fandí Donaldu Trumpovi, no tak pro něho vyhrál Trump v této diskuzi nebo v této debatě. Kdo fandí Bidenovi, tak zase pro něho vyhrál Biden, ale to výsledek z toho zkrátka je, že ta diskuze nebo ta debata ukázala jednu zásadní a klíčovou věc, která ale vůbec v té debatě od nikoho de facto ani nezazněla, nebo ani v analýze jsem nikde neslyšel, že by něco takového zaznělo. Ta první debata jenom ukázala, že volby ve Spojených státech se budou točit a budou rozhodovat podle toho, který z těch dvou kandidátů lépe postaví a lépe se postaví ke covidové krizi. A to je ta největší slabina Donalda Trumpa. Ta největší. Protože pokud tedy se ukazuje, že americké farmaceutické společnosti nestihnou do konce roku udělat funkční vakcínu, protože Bloomberg uvedl včera, že dvě největší americké farmaceutické společnosti, Pfizer a Moderna, že chystají vlastně oznámit, že potřebují více času na otestování vakcín, to znamená, že do konce roku vakcíny nebudou, tak jakmile tady ta informace zazní, tak Donald Trump bude v takové situaci, že nebude proti tomu mít žádnou odpověď. Znamená, on nemůže potom jít do volebního shromáždění a nemůže říct, nebojte se, všechno bude v pořádku, protože lidi budou říkat, no jo, ale vakcína do konce roku nebude. Takže co, jak lze zachránit volby? No jedině tak, že se z toho strašlivého viru udělá něco, s čím bojoval i prezident, s čím bojoval úspěšně, co přežil a vyšel z toho jako kádr. To znamená, ukáže, on řekne, podívejte se, Američané, já jsem americký prezident, stal jsem se obětí čínského bojového viru, přežil jsem to, když jsem to přežil já ve věku 74 let, přežijete to i vy, dáme to, wir schaffen das, to znamená, všichni to zvládneme, bude to bez problémů, podívejte se, já se svou manželkou jsem se uzdravil. Po 14 dnech. Tohleto je ten model a ten krok, který jako jediný Donaldu Trumpovi může zajistit vítězství v volbách. Protože ta debata, ta televizní debata ukázala jednu věc. Všechny argumenty jsou naprosto jasně dané. Všechno bylo zopakováno, znamená problémy na jedné straně, na druhé a tak dále a tak dále. Vůbec nic v těch argumentech nerezonovalo tolik, jako to, když tam v podstatě zaznělo to číslo těch 200 tisíc mrtvých Američanů a výrok Joea Bidena, že Donald Trump nemá, co se týče viru, naprosto žádný plán. A to byla věta, která rezonovala celým zbytkem večera. Biden samozřejmě ten netušil vůbec, která bije, ten tam se nedostala ani ke slovu, ale tohle to zkrátka rezonovalo celou noc, celým zbytkem večera a volební štáb Donalda Trumpa si uvědomil, že má pravdu Biden. To znamená, to je to, na co by Trumpova kampaň dojela. Oni musí mediálně zvládnout virus a nějakým způsobem ho zvládnout tak, aby prostě pro lidi byl Trump de facto přijatelnější než Joe Biden ve smyslu zvládnutí virové krize. Protože jestliže opravdu dojde k tomu, že za několik dnů Pfizer a Moderna oznámí, že pod Trumpovým vedením, oni nebudou říkat pod jeho vedením, oni s tím nemá nic společného, ale bude to tlumočeno v amerických médiích. Pod Trumpovým vedením
vakcína do konce roku 2020 nebude. Tohle to se vpije do podvědomí všech Američanů a může to ovlivnit výsledek voleb. To znamená, takováhle drobnost pro Američany je strašně důležitá jako otázka číslo jedna samozřejmě. Takže je velice reálné, že Trump samozřejmě může být pozitivní, ale vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby opravdu té pozitivitě trochu pomohl jeho volební štáb. Že bylo rozhodnuto, my uděláme z tebe pozitivního prezidenta i s tvojí manželkou, aby to nebylo nápadné, abyste to byli oba dva. Vy se z toho za 14 dní dostanete a ukážete a budete a uděláte tour. Uděláte turné po Spojených státech. Nebude to už volební turné, bude to covidové turné. Budete jako cirkus jezdit po takzvaných battleground states, po těch tam, kde se rozhodují americké volby, budete jezdit po Minnesotě, Wisconsinu, Florida, Ohio, Pensylvánie. Budete tam jezdit jako cirkusové turné, budete se ukazovat, budete říkat, vidíte, takhle vypadá uzdravený člověk, nic to nebylo, já jsem měl jenom nějaké mírné příznaky, podívejte se, jsem tady, moje manželka pojede s manželkou, všichni dostanou k čemu dojde? Všichni Američané, kteří jsou vyděšení z viru, dostanou naději. Dostanou hope. A to je to, co jediné může Trumpovi pomoct vyhrát volby. Že dá Američanům naději. Proto, podle mého názoru, udělali tuhletu věc, udělali tady tu, řekněme, kampaň, tady tu šaškárnu s pozitivitou Donalda Trumpa, protože já osobně nevěřím tomu, že on by byl pozitivní, protože pokud sledujete americkou alternativu Alexe Jonese, tak už před několika týdny, už několikrát zaznělo z těch, řekněme, těch rozhovorů v okolí Bílého domu, jak Trump vlastně na těch nahrávkách říká, že on onemocnit nemůže z logického důvodu, protože je prezident a že je to takzvaně ošetřené. To tam zaznívalo. A chápete, co to znamená, když je to ošetřené a on nemůže onemocnit? No, že je samozřejmě očkovaný. A že americké laboratoře vědí, co vlastně je COVID a mají na to prostě očkovací látky. To znamená, že on nemůže, chápete? Takže co se stalo? Jakmile ráno Trump oznámil, že je pozitivní, tak došlo k neuvěřitelné věci. Liberální média, CNN a v zápěti MSNBC a CBS začaly prostě jet prostě masírku o tom, že to je fejknutý. Že Trump přece onemocnit nemůže. Jak můžou američtí novináři, liberální novináři, že jo, z levicového mainstreamu, jak můžou vědět, že Trump nemůže onemocnit? Chápete? To je potvrzení. To je potvrzení toho, že oni vědí. Oni neřeknou, oni vědí. Takže oni tomu nevěří. Oni jedou prostě jako masírku, že prostě se jim to nezdá, že to je nainscenovaný a tak dále, že Trump nemůže onemocnit. Víte, samozřejmě, že někdo by mohl říct, že pán Bůh takzvaně sestoupil z nebe, že jo, že pomohl Trumpovi onemocnět, aby mu vyřešil problém, který je nevysvětlitelný a který by těžko vlastně prodával voličům při volební kampani, že tady prostě je situace, že žádné vakcíny do konce roku nebudou. Ale tohle tomu jako pomůže. Ono to asi není náhodné. Asi tomu zřejmě někdo pomohl. Někdo z jeho kampaně možná usoudil, bude dobré to udělat takhle. Na 14 dnů takzvaně vysadit, na 14 dnů tam posadit prostě Mikea Pence a on nějakým způsobem zkrátka to takzvaně dosune nebo řekněme to podrží tu kampaň a Trump potom nastoupí a naskočí jako uzdravený člověk. No jo, a takhle bychom mohli skončit, jenže ono to není všechno. Na amerických serverech, především tedy na těch podporovatelských serverech Trumpa, se začala šířit zpráva, taková jako trošku jako poplašná, že vlastně je to pokus části tedy jako republikánské strany odstavit Donalda Trumpa po neúspěšné debatě z úterý, odstavit ho, udělat ho nemocným, onemocnět ho a místo něho de facto nasadit Mikea Pence, který by byl na, řekněme, z titulu těžce nemocného a těžkou formou COVID-19 vlastně ovlivněného Donalda Trumpa, že ten bude na tom tak špatně, že se za těch 14 dnů neuzdraví, že se zhorší
a že vůbec nebude moci kandidovat, protože jeho zdravotní stav bude naprosto katastrofální. To znamená, příprava Mikea Pence na to, aby on za těch 14 dní oficiálně nastoupil místo Donalda Trumpa na volební kandidátku. Proč to není úplně střelená spekulace, úplně uchylná, někdo by řekl, naprosto přitažený za vlasy, proč? To je důležité si uvědomit, s čím počítají republikáni a hlavně s čím počítá Izrael. K budování Velkého Izraele a Jeruzaléma není zapotřebí úplně ne nezbytně Donald Trump. K budování je potřeba pouze chasidský kádr. Kádr chasidů. A tím je i Mike Pence, Trumpův viceprezident. I on přijal jarmulku, i on má čepec, i on se poklonil zdinářku, i on přijal halachu. On je tedy takzvaný backup, to znamená záloha Donalda Trumpa. A když se podíváte na některé ty fotografie, mnoho republikánů si dokáže představit Joea Bidena, který vyhraje 3. listopadu volby, spíše než Donald Trump. Protože Mike Pence je umírněný, má podporu tradiční americké rodiny, takzvané té tradiční rodiny, to znamená oslovuje ty tradiční americké republikány, ale zároveň oslovuje i umírněné demokraty, kteří nejsou v té levé části demokratického spektra. Jsou takzvaně konzervativní demokrati, se jim někdy říká. To znamená, to jsou ti, kteří opravdu nemusí Bidena vůbec. Vůbec ho nemusí. A velice rádi by třeba hlasovali pro republikána, který má ty tradiční rodinné hodnoty, které opravdu skřípou ve Spojených státech posledních několik let. Jsou ty různé demonstrace a tak dále, Antifa, LGBT a Gay Pride a tak dále. To znamená, oni to nemusí a oni by rádi hlasovali pro nějakého republikána, ale nikdy v životě za žádných okolností pro Donalda Trumpa. To znamená, není vůbec vyloučeno, že si někdo zahrává s myšlenkou. My ještě nevíme, co se stane. Oni ho nemůžou odepsat, že místo Trumpa nikoho nemají. Ale můžou si zahrávat s myšlenkou, že my z něho uděláme nemocného a ta role může být následovaná. Když se ukáže, že volební preference během nepřítomnosti Donalda Trumpa začnou padat, začnou klesat, tak to znamená, že Donald Trump nám chybí. To znamená, ten Mike Pence, který bude teď jezdit příštích 14 dnů, ty meetingy a ta setkání s voliči místo něho, že nefunguje. Že tu situaci nedokáže zachránit. V tom případě se nic nestane. Po 14 dnech se Donald Trump vrátí. Vrátí se jako vítěz a s velkou pravděpodobností se mu podaří to zužitkovat ke svému prospěchu. Ale může se stát, že co když se stane, že během těch 14 dnů Mike Pence, který bude jezdit s manželkou okolo, řekněme, těch volebních, řekněme, štábů a okrsků republikánské strany a bude na Floridě a bude v Ohio, v Pensylvánii, může se ukázat, že najednou začnou preference amerického republikánského kandidáta, i když to bude Trump, začnou stoupat. Tohle to totiž bude potom přeloženo, že to není úspěch churavého a právě doma někde ležícího nebo v kanceláři sedícího izolovaného Donalda Trumpa, ale že to je úspěch právě Mikea Pence a jeho manželky Karen, která, když se na ně podíváte, působí takovou tím typickým projevem americké středostavové, takzvané té usazené rodiny, která tak dobře působí na republikánská, hlavně i na některé ty umírněné demokratické voliče. Když se podíváte na Donalda Trumpa, tak vidíte atraktivní manželku jako do žurnálu, vidíte excentrického prezidenta, samozřejmě celá rodina, že jo, má nálepku velkých oligarchů a velkých finančníků, ne zrovna v pozitivním světle. A teď vlastně dáte do kontrastu vlastně s Mikem Pencem a jeho vlastně katolickou rodinou, on myslím, nebo je protestant, já teď nevím přesně, jsem to nezjišťoval úplně tak do podrobností, ale
on působí zkrátka tím takovým tím americkým státnickým dojmem jako klasičtí bývalí prezidenti desítky let zpátky. To znamená, někdo mezi republikány si může pohrávat s touhletou myšlenkou, pojďme to zkusit, pojďme dát Trumpa do izolace, pojďme se podívat na to, jak budou voliči Trumpa reagovat a všichni ostatní voliči samozřejmě, jak budou reagovat na kampaň Mikea Pence. Pojďme se na to podívat. Protože nemyslete si, to, co proběhlo v úterý, ta debata televizní, ta byla nejvíce sledována ani ne v Americe, jako v Izraeli. A v Izraeli nebyli spokojeni. Protože z toho stalo se něco, co se nemělo stát. Z toho televizního vystoupení totiž sice nikdo nevystoupil nebo nevyšel z toho klání jako vítěz, že by tam někoho argumentačně takzvaně na místě ubil a umlátil, protože se tam mezi sebou překřikovali a on skoro se uráželi a křičeli na sebe, takže to nefungovalo. Ale z toho televizního vystoupení vyšla jedna věc. De facto argumentačně na té, řekněme, národní linii, národní kotvě jednoznačně jako zvítězil Donald Trump, který jasně ukázal, že Joe Biden je tedy kandidátem té extrémní radikální levice, což on samozřejmě je. On dokonce ani nebyl schopen říct vlastně law and order, znamená zákon a pořádek, protože to je heslo, které slova doruda k nepřičetnosti dohání extrémní levici, jako je prostě antifa, radikální levicoví demokrati, takže to on vůbec ani nemohl vyslovit, Joe Biden, ale zatímco teda Donald Trump měl tu argumentační převahu, tak z toho televizního vystoupení Joe Biden odešel jako ten, komu v tom vysílání a v tom přenosu bylo víceméně ubližováno. Komu nebylo dovoleno mluvit souvisle, protože mu Trump neustále skákal do řeči. To znamená, odnesl si takový ten cejch toho, komu je ubližováno, a to je problém. To je problém především pro Izrael, protože v Americe, pokud někdo odejde od někud jako ten, komu je ubližováno, okamžitě se získá sympatie. Ale okamžitě. A nejhorší na tom je, že k tomuhle výsledku de facto pomohl Donald Trump svojí rétorikou. Nevím, kdo mu to poradil, nevím, kde ho to napadlo, nebo sám si to takhle vlastně skonstruoval, ale když on vedl diskuze v roce 2016 s Hillary Clinton, tak tam to probíhalo úplně jinak. Tam on sice také občas skočil do řeči, ale co bylo jenom tady a tamhle, nechal jí domluvit. A potom řekl to svoje. A to fungovalo. V roce 2016 nechal jí domluvit Hillary Clinton, řekl, a Trump potom řekl svoje argumenty a fungovalo to. To, co proběhlo v úterý, nefungovalo vůbec. Naopak to vypadalo jako, že mu skáče do řeči Bidenovi, protože nechce, aby Biden domluvil, aby něco řekl, nějakou myšlenku. A to znamená, jako aby nechtěl, že nechce, aby něco od Bidena zaznělo, co zaznít nemá. Takhle to působilo na mnoho lidí, i na mě. A já rozhodně podporuji víc Donald Trumpa, než bych vůbec podporoval nějakého Bidena. To já říkám znovu. Je to znova takové to vybírání si, to znamená mezi. Tady máš chasickou, že věrchušku, tady máš sionistickou věrchušku. A pro, řekněme, v těch procesech řízení pro Ameriku a vlastně i de facto pro zbytek světa je daleko lepší Donald Trump se všema jeho problémama, které potom z toho pramení, ze všech těch situací, které potom okolo toho vlastně vystupují. To je stejná situace jako s Milošem Zemanem a s panem druhým na místě, teď se panem Drahošem, ano, pan Jiří Drahoš. To znamená, to byla také jasná volba, raději Miloš Zeman než Jiří Drahoš. A ve Spojených státech de facto ale platí, myslím si, že i v jiných zemích,
že když máte nějakou diskuzi, máte nějakou debatu, tak je naprosto jasné, že ten, komu v té diskuzi je nějak křivděno, nebo je mu nějak ubližováno, nebo dostává méně prostoru, nebo je takzvaně ostrakizován, tak se získává přízeň těch diváků. To znamená, získává si přízeň těch voličů a tohle to přesně proběhlo v úterý při té televizní debatě. To znamená, Trump to možná takticky vyhrál, ale strategicky to projel. Asi takhle bych to řekl, protože on argumentačně vyhrál naprosto jasně, ale strategicky mu to nepřihrálo naprosto žádné nové voliče, což se nedá říct o Bidenovi. Bidenovi to nějaké nové voliče, to ukazují i ty některé průzkumy, asi 2 nebo 3%, mu to tam vyskočilo, že mu to tam přihrálo. No samozřejmě, oni to vidí. Oni samozřejmě vidí, že prostě když se dělají některé chyby, tak to má svoje důsledky a konsekvence. Vždycky platilo takové přísloví a slo, že vítězný tým se nemění. To znamená, že to, co fungovalo minule, se použije i na novo. Tentokrát to neplatí. Trumpovi už neradí Karl Rove jako hlavní architekt kampaně, neradí mu ani samozřejmě hlavní architekt tehdejší kampaně v roce 2016, který nastoupil po Karlovi. No, Benon. Ano, Steve Bannon, ano, samozřejmě, takže to byli hlavní vlastně architekti, kteří vlastně dělali mu kampaň a on se od nich odpojil, Donald Trump. Bylo to na nátlak samozřejmě Jareda Kushnera potom, protože samozřejmě, že jo, halacha, to je jasné. Zbavil se postupně všech svých vlastně příznivců, nebo nepříznivců, podporovatelů. Zbavil se Michaela Flynna, zbavil se Steve'a Bannona, zbavil se de facto úplně všech, kteří mu pomohli v roce 2016 udělat kampaň. A teď mu kampaň dělají prostě noví lidi a výsledkem úterního debatování je, že vyrobili z Bidena někoho, komu je ubližováno. Což si ten, ten deep state, že ten si žádnou lítost ani nezaslouží Biden, ale zkrátka tím, jak proti němu útočil, jak mu skákal do řeči, jak ho nenechal domluvit, tak z něho udělal někoho, kdo je prostě jako je ubližováno v diskuzi, kdo se nesmí projevit, kdo nesmí prostě říct na jasně svůj názor. Naprosto tohle to ale neměl, Trump to neměl ze své hlavy, tohle mu poradili jeho poradci. Naprosto neschopný poradci, protože pokud se podíváte na to vystoupení, tak od začátku do konce to bylo skákání do řeči, hlavně teda ze strany Donalda Trumpa. A samozřejmě, že Biden mu to velice rád oplatil, ale to zkrátka, když si to jenom poslechnete, podíváte se na to, to byla tragédie. Tam nemohlo nic prostě z toho jako pozitivního pro Trumpa vzejít, protože tyhle ty, řekněme, jakoby takové to překřikování, oni to říkají crosstalk, to znamená jako skákání do řeči, to je to, co nefunguje. Na Američany to nefunguje, nevím, jestli by to fungovalo někde jinde, ale crosstalk na tady ty voliče vůbec neplatí. Tak já se nechci stylizovat do role Donalda Trumpa, že ti budu skákat taky do řeči, ale ještě máme tady jedno téma, jestli bychom to mohli stihnout. No, máme 2051, zrovna jsem ti chtěl předat slovo, že víš, že jako, že bychom ještě stihli. To je souhra. Takže neskáčeš vůbec, jako jo, to je úplně super. Tak nadčasovaný, přesně. Jako. Fajn, já musím bych mát tu taky tu dobrou mezeru, abych mohl nějak říct, abych nerušil nějakým způsobem myšlenku a tak. Takže půjdeme na další poslední téma, dáme 10-15 minut. Proč se globalisté pokusili svrhnout Alexandra Lukašenka v Bělorusku? Běloruský prezident v polovině června tohoto roku totiž odpálil zdánlivě neškodnou informační nálož, že globální banky nabízí Bělorusku peníze za to, že Minsk se bude řídit jejich radami, jak zvládat koronavirus. Jenže z Lukašenkova svědectví se vyklubalo, že jde o kreditvirus a WHO je odstavena na vedlejší kolej. Jak je možné, že Mezinárodní měnový fond a Světová banka chtěli radit Minsku ve zdravotních otázkách, když to by měla být práce WHO? Mezinárodní měnový fond nabídl Lukašenkovi skoro 1 miliardu dolarů úvěrů, když Bělorusko zavede epidemiologická opatření jako v Itálii.
To je šok. Takže pokud to shrneme, peníze za chaos a pokyny, co máte dělat, a navíc ty peníze měly být půjčkou. Nikoli, že vám dáme peníze a vy nás budete poslouchat, ale dokonce my vám jenom půjčíme a vy nás i za to budete poslouchat. Prostě lakomí nosadí bankstři vychcení jako díra ve sněhu. Ale jak lze předpokládat, že většina vlád na podobné nabídky kývla? Asi je to velmi pravděpodobné, protože oni navíc ty peníze nikomu nedávají, jenom půjčí a i to stačí, aby je ty vlády poslouchaly. Neuvěřitelné. Ano, ano. Takhle to přesně funguje. Takhle to přesně funguje v tom systému vlastně takzvaného globálního řízení, protože u moci v jednotlivých zemích nejsou národní kádři. Nikde. A ten úvěr je samozřejmě symbolem zotročení. No, protože když někomu dlužíte, tak jste jeho otrokem. To je ten zásadní model. Proč oni by jim dávali peníze? To, že budou pro ně něco dělat, když jim ty peníze dáte, no, tak jim nemusíte vracet a vy si to můžete dokonce rozmyslet a vy přestanete poslouchat. Takže oni to tak dělají, že žádné peníze nikomu se nikdo jako gratis poskytovat nebudou, ale poskytnou se půjčky, úvěry. To znamená, my vám dáme miliardu dolarů úvěr, nebojte se o splácení, se nebojte, budete splácet jenom úroky. Takhle oni to říkají, jenom úroky, jistinu. Po vás nebudeme chtít. Jenom ty úroky. Proč? No, protože ty úroky jsou symbolem vazalství, stejně jako je odvádění 300 volů kdysi do Bavorska z českých zemích. Možná si pamatujete. 300 volů se odvádělo. A co to bylo? Byl to nějaký jako majetek, za co? No, byl to naturál za to, že čeští panovníci mohli vládnout nad českými zeměmi. Tak odváděli do Německa. No, tyhle ty takzvaně, to měl ten název, že jo. Ne deputáty, ale no, nemůžu teď přijít na to jméno, to původní jméno. Co vlastně to představovalo? Tribut, ano, tribut, odváděný tribut. Takže to samé platí dnes. Vy si půjčíte, nebo oni vám půjčí nějaký objem peněz, který je jako, jak by se to dalo říct, jako velké závaží, které na nějakém laně je tak těžké ponořeno někam do vody. To znamená, to závaží nedokážete ani náhodou prostě zvednout, vyzvednout. A ty úvěry to jsou jenom splátky, jako když nějakým prostě jako big belíčkem vybíráte z té nádrže tu vodu, abyste se k tomu ponořenému zvonu jako nějak dostali, tak vždycky jako naberete a se odlejete, naberete a odlejete, to znamená. Mezi tím zase ale naprší. To napršení, to jsou zase další úvěry, protože ten starý úvěr už je potopený, ten je někde na dně, že se potřebujete zase ubírat, aby ta nádrž takzvaně nepřetekla, to znamená ta úvěrová nádrž, si to představíte. Tak ponoření vlastně toho zvonu de facto funguje úplně stejně. Národní rozpočet, jeho stabilitu si představíte jako nádrž s nějakou vodou a každý úvěr je jako těleso, těžké těleso ponořené do vody, které vytlačuje kapalinu. A čím více těch těles ponoříte do národního rozpočtu, tím více ta hladina stoupá nahoru, to je dluh, a v nějaké chvíli přeteče přes okraj. To je ten průser, když dojde k defaultu a ke zkrachování, takzvanému národnímu krachu. Jo, to je jenom obrazně řečeno. A tohle to funguje stejně. To znamená, aby to takzvaně nepřeteklo, tak vy musíte ubírat tím hrnečkem z té nádrže, takzvaně to sanovat, abyste si potom mohli zase znova půjčit a znovu se tam dostalo zase nové ponořené těleso, to znamená zase novej úvěr. Takže tohleto je přesně ten jejich model, to znamená, že oni dají 1 miliardu, budete platit jenom vlastně ty úvěry z toho a jinak ta jistina zůstane pořád stejná. A oběhne nějaká doba a bude potřeba třeba jako nová půjčka, že jo. A oni se podívají, řeknou si, zkontrolují, jestli ta země splácí úvěry z té první půjčky. Oni řeknou, no jo, tahle to země splácí pravidelně, no tam není problém. Takže dáme další půjčku. Dáme další miliardu.
A zase se splácí a se půjčkají z té druhé zpátky. A zase a potom další půjčka, další a další a další. Jenže problém je v tom, že sice všechno je košer, ten stát takzvaně má na splácení, ale nemá na splacení. Chápete? To je to nosaté chucpe. To je to chucpátko. Pěkně nateklé. Máte na splácení, ale nemáte na splacení. Oni se vždycky tak zasmějou, jako řeknou si, jakože oni tomu nerozumí, ti gojové, o čem to je. To znamená, vy nemáte nikdy sílu ten ponořený zvon z té nádrže vytáhnout vlastníma silama. I kdybyste se skupili dohromady všechny občany z celé republiky, aby začali za to lano táhnout a ten zvon těžké vytáhli, nevytáhnete. To je nesplatitelné. Nesplatitelné. Naprosto. Protože je to nesplatitelné, tak to znamená co? Že taková země potom patří někomu jinému. Ta země vám už nepatří, vy jste se zadlužili. Vy všechno, co tam v té zemi máte, je teď naše, je to přikryté úvěrem, který vy nejste schopni nikdy splatit, naprosto nikdy nejste schopni splatit. A jestli nechcete, abyste měli problémy a my, aby jsme jako řekli, že jste v defaultu, tak vy si povinně vezmete další půjčku. Povinně to zasanujete. Možná si pamatujete na pana Caprise. Cyprase teda z Řecka. No, rok 2015, to už je 5 let, že? On tehdy měl ty velké řeči, že takzvaně vypoví všechny úvěry, všechny půjčky, že se zřekne řeckých dluhů a tak dále, a tak dále. No, na podzim 2015 přijel sem do Německa, přijel do Berlína za Merkelovou. Za zavřenými dveřmi něco proběhlo. Něco, nikdo do dneška neví co, něco proběhlo. On se vrátil do Aten bledej jako stěna a řekl, že všechno to, co říkal, že odvolává a že Řecko žádné závazky nevypoví a že začne provádět reformu, začne snižovat starobní důchody, že začne reformovat a vezme takzvaně lidi u huby. Nikdo neví, co se stalo, jenom se proslýchá, že tam mu zástupci jedné nejmenované banky řekli, že když to udělá, tak jeho rodina skončí na dně moře v betonových botách a něco mu tam prostě zaznělo, něco mu tam řekli a on se vrátil krotkej jako beránek. Ministerský předseda, premiér Tsipras, Řecka. Několikrát jsme to probírali, jsem dal tom několik článků před 5 lety, si možná pamatujete. Takhle to funguje úplně všude. On byl totiž dostatečně naivní. Ano, byl naivní, odhodlaný samozřejmě. Odhodlaný byl víc možná, než byl naivní, ale on nevěděl, že nadnárodní sionistický bankovní kaganát funguje na principu mafie. Tam neexistuje zřeknutí se dluhu. Když se zřeknete, skončíte na dně moře a udělá se z toho nehoda a místo vás nastoupí jiný premiér, nový premiér Řecka, který ty dluhy uzná. To znamená, oni mu to řekli naprosto jasně. Uděláš to, skončíš špatně i tvoje rodina. A ničeho se nedomůžeš. Protože místo tebe přijde jiný řecký premiér, náš člověk, který ty dluhy nejenom uzná, který bude splácet, který vezme řecké goje u huby, který jim skrouhne jejich důchody a který zase přistoupí na naše další a další půjčky, kterým se ještě více a více zadluží Řecko do naprosté dluhové pasti, ze které se nedokáže nikdy vyplatit a nikdy splatit. Takže to je jenom takové jako zhodnocení de facto toho, proč tedy bylo rozhodnuto, že jako v dnešní době se jako převádí de facto, nebo snaha jako je převádění de facto nějakých procesů z zahraničí do České republiky a dívat se tedy, jak to probíhá jinde a aplikovat je na Českou republiku. Tak to nefunguje, fungovat to nebude a já myslím, že během dnešního večera jste vlastně se dozvěděli nějaké informace trošku jako s přesahem, já doufám, že teda to bylo s přesahem. No a máme 21.02, dáme si nějakých 8 minut přestávku a potom bychom se pustili do telefonických dotazů.
Určitě, takže nažavte si vaše baterie, případně nabíječky, pokud vaše baterie skomírají, ale doufám, že vy neskomíráte a budete nám volat i další hodinu s vašimi telefonickými dotazy. Tak Helenko, dáme si písničky? Ano, jsem připravena. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Písnička dozněla a já se jen ptám, jestli jste připraveni na dotazy, protože máme prvního volajícího. Může já se ptát. Tady, Lenko, ale VK, doufám, že tady bude. Také. Ano. Jo, skvělý. Já se tak trošku odsunu do pozadí a nechám úřadovat teď tebe a hlavně VK. Ano, dobrý večer, můžete se ptát, jste ve vysílání. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Já jsem se chtěl zeptat, vzhledem k tomu, že nejen u nás, ale celý svět podlehl té hysterii covidové, uměle, velice úspěšně prosazované, kterou ale pan VK dle mého názoru před 5 měsíci, když to začalo, razil také, než se mu dostalo více informací, tak moje otázka zní, zdali dneska lze odhadnout, když to vezmeme podle velmocí, Amerika, Čína, Rusko a dejme tomu Evropská unie, které z těchto velmocí vítězí a nebo které se paktují s kterou, když to vezmeme z tohoto úhlu. Děkuji moc, budu poslouchat. Děkujeme. Já to je odpověď velice jednoduchá. Ani jedna z těch, které jste jmenoval, nevítězí. Vítězí jenom jedna jediná mocnost, světové židovstvo. Pouze oni vítězí. V současných procesech světového řízení. Dokonce, nebudu říkat dokonce ani Izrael, protože Izrael je jenom prostředek k uchopení světové vlády. To znamená světový dům Sion, stejně tak na straně druhé Halacha. To znamená chasičtí. Válka mezi národem židů, mezi jejími jednotlivými dvěma skupinami, těmi největšími. To znamená, to je, tenhle ten dotaz pána je tím typickým dotazem lidí, kteří nechápou konceptuální procesy současné globalizace. Netuší vlastně, co se odehrává. To už vůbec, to není problém mezi jednotlivými státy, které mají své hranice, které mají své vlády, které mají své governmenty, které mají své prezidenty, mají své, nebo myslí si, že mají své národní banky, přitom jsou to centrální banky, které jim vůbec nepatří, jsou to židovské banky, samozřejmě v soukromých rukách, skupiny židovských rodin, které řídí tuto planetu. Ale tohle to pouze ukazuje na ten problém, na to nepochopení toho, co se momentálně teď vlastně jako děje, co se pohybuje, nebo co se pohybuje okolo nás. Možná jste si určitě všimli, že covidová krize zasáhla Izrael, že? To je nejlepší příklad toho, že státní ukotvení je naprosto bezvýznamné, protože Izrael je naprosto bezvýznamný. Je to pouze nástroj světových sionistů k prosazení tématu a tématiky holokaustu 2.0, který teprve přijde, a tématiky takzvané světové vlády. To znamená, že ani Izrael nebyl ušetřen tohoto takzvaného covidového hoaxu. Ani Izrael. Někdo by řekl, jak je to možné, až to slučilo. No znovu, proto pokud chápete procesy světového řízení, nebo ani nemusíte zacházet takhle daleko, stačí vlastně tu konceptualitu v tom vidět, tak vidíte, že to vyhovuje pouze někomu. A komu? Vyhovuje to Světové bance, Mezinárodnímu měnovému fondu a několika skupinkám rodin, které stojí za nimi. To jsou ti, kteří vítězí
A ti, kteří vedou boj, řekněme, s druhými skupinami, které se momentálně jakoby v opozici nebo v kontrapostavení pohybují okolo ruského prezidenta, to znamená chasická Rus, společně tedy i s Izraelem, z části izraelského vedení okolo Benjamina Netanyahu. To je jakoby takovej ten counter-strike, to znamená proti úder, proti postavení domu Sion. To znamená, pouze mezi nimi se momentálně válčí a bojuje. A proto boj o amerického prezidenta Donalda Trumpa není vlastně o Donalda Trumpa, ale je to o tom, aby příští americký prezident byl stále pod čepcem, aby byl na straně chasidů. Je to velice důležité a nezbytné pro vybudování takzvaného projektu Velkého Izraele. To je velice důležité. A ten Velký Izrael je jeden z konceptuálních plánů, jak tedy chasidů, tak i sionistů. Problém je jinde. Problém je v tom, že každá tady z těch dvou skupin, velkých skupin, má úplně jiné úmysly, co se má stát s Velkým Izraelem. Úplně diametrálně odlišné. Na jedné straně ten cíl chasidů je vytvoření světové vlády nového Babylonu, to znamená přetvoření Izraele do vládnoucí země na světě, nebo do vládnoucího státu. A plánem sionistů je zničení Izraele. Naprostá anihilace. Tedy naplnění talmudického písma, naplnění proroctví, kdy za toto zničení dojde tedy národ, tedy židů ve světě, takzvaného velkého holokaustu. Oni tomu neříkají holokaust 2.0, jak se někdy jako mezi, řekněme, odborníky říká na tady tu problematiku. Oni tomu říkají velký holokaust. To, co proběhlo za druhé světové války, oni nenazývají velký. Nazývají jenom holokaust, jenom samotný holokaust. Ale velký holokaust má podle tady toho talmudického proroctví teprve přijít. A to je ten hlavní vlastně rozdíl mezi tím. To znamená, není to o tom, která vláda teď vítězí, nebo která země teď vítězí. To je naprosto nepochopení. To je stejné, jako kdybyste říkali, jenom pro přirovnání, a to hned skončím, protože jsem zase dlouhej. Je to stejné, jako kdybyste říkali, a na tom bojišti, kteří plukovníci mezi sebou teď bojují a kteří vítězí, kteří plukovníci. To je úplně nesmyslné ptát se na státy, které vítězí, protože všechny státy, jejich vlády jsou pod kontrolou jedné této skupiny světového židovstva. Buď jsou pod kontrolou světového sionismu a jedou objednávku domu Sion, anebo jsou pod kontrolou takzvaných chasidů, kteří momentálně tedy jsou na straně, tedy řekněme, Ruska nebo takzvané chasické Rusy. To znamená jedna strana nebo druhá strana. A nic jiného mezi tím není. Ano, existují zhruba dvě výjimky na celé planetě, které odolávají. Dvě výjimky zhruba. Jednou tou výjimkou je Severní Korea a druhou tou výjimkou, můžeme říct, je stále ještě do značné míry Venezuela. I když tam už je to tak nalomené, že tam už nikde není jasné, kdy tam se objeví první banky, první řekněme, procesy domu Sion, ale jak říkám, pouze už dvě země. Na Kubě už to padlo, na Kubě už to neplatí, tam už je to jinak. Tam víte, že po uvolnění těch procesů Trump to zase znovu jako nastavil trošku do té hrubší linie, ale tam už to tak není, tam došlo k uvolnění, tam se nasunuje zahraniční, rozuměj, sionistický kapitál do kubánského bankovnictví, to možná jistě víte, ty procesy, to bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas. To znamená, v dnešní době už pouze jenom Severní Korea a do určité míry Venezuela jsou svobodnými zeměmi bez kontroly světového sionistického kaganátu. To je to tragické konstatování. Všechny ostatní země už jsou jejich. Tak. Takhle bych to ukončil, no a dáme prostor dalšímu volajícím. Ano, další volající je na lince. Hezký večer. Dobrý večer, u telefonu posluchač z Prahy. Nedávno jsem si dal u počítače a dal jsem, minule jsme a dneska také jste se informoval o tom, že Národní banky států patří londýnské City. A já jsem si u počítače vlítnul jsem na stránky justice.cz, že se podívám na výpis Národní banky. Dal jsem tam i IČO a
ten výpis tam není. Jiný banky tam jsou, jsem zjistil, že Rafio banku jsem tam našel a tak dále, tak dále. Ale Národní banku jsem tam dal IČO, pokud jsem zadal správně, tak tam nic nebylo. A otázka zní, jakým způsobem ta Londýnská City, pokud je to Londýnská City, ty Národní banky vlastně, jestli tam má akcie, nebo jak to je ošéfováno z jejich strany. Děkuju. No, já děkuju za dotaz. Jenom prosím vás, jenom bych to tady trochu, aby pojmy a dojmy se nemíchaly Londýnská City. Není to banka, ale říká se Londýnské City. Jo, to je čtvrť. To je čtvrť. Není to banka. Aby jsme to nezaměňovali s americkou bankou Citibank. Citibank je americká komerční banka, to nemá nic společného s takzvaným Citibank Kaganátem bankovním. To je něco jiného. Londýnské City, jakožto hlavní velení, řekněme domu Rothschild, nebo kdo vlastní, nebo kdo ovládá Českou národní banku, jakožto centrální banku, která s národním nebo s přívlastkem národní nemá naprosto nic společného, tak to je samozřejmě Bank of England. Bank of England je pro změnu centrální banka Velké Británie, ovšem soukromá banka, stejně jako americký Fed. A Bank of England je vlastně rodinou Rothschild. To znamená, Českou národní banku rovněž skrze Bank of England vlastní Rothschildova rodina. A tím je to dané. Potom se nemůžete divit, že nikdy nebylo připuštěno v České republice, aby byl trestně stíhán Zdeněk Bakala za vytunelování OKD. Proto má veškerou mocenskou ochranu soudů, justice, policie. Nedotknutelný člověk, napojený na rodinu Rothschild samozřejmě. Měli jsme o tom článek před několika lety. Takže to je důsledek. A jenom zase znovu jako takové jakoby odbočení a jenom odpověď tomu pánovi, který volal jako první. To na státech nezáleží. To už nejsou státy, které by měly nějaké vlastní vedení. To jsou všechno jejich státy. Jejich ošetřené státy. Kdo ovládá stát? Policie? Armáda? Justice? Myslíte si, že tak to funguje? Ne. Z čeho jsou placeni ti policajti? Z čeho jsou placeni ti soudci, když si vezmou tu výplatu? Co to je ten papír? Je to soukromý peníz, které někde natiskla Bank of England skrze tiskárny České národní banky, skrze tiskárnu ceněn tam někde, ten řetězec, ten kolotoč. Takzvaně patříme jim všichni. Všichni jim patříme. Skrze měnu. Skrze úvěry. Skrze finance, banky, bankovní účty, bez kterých se nikdo nepohne. Takže to je jenom konstatování, zkrátka reality, která není vůbec nikam jako nějak kjuchání, ale de facto taková je realita. A čím dříve si tady tu realitu lidé uvědomí, jaká je situace, tím dříve takzvaně se probudí z toho sna, tím dříve takzvaně stráví tu červenou piluli, kterou si vzali místo té modré. To je jenom takové to přirovnání. Takže takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme. Já jenom s dovolením navážu v rámci těch bank, já se omlouvám ještě dalšímu posluchači, tohle považuji velmi důležité. Bude to, já nevím, dvě minutky, trošku delší, ale fakt je to důležitý s těmi bankami. Možná si vzpomínáme na tu kauzu před několika lety z Velké Británie, o které jsme teď mluvili, jedním z významných inzerentů britského konzervativního deníku Daily Telegraph byla i britská banka, nebo je snad i dál, britská banka HSBC, jo, HSBC, psáno HSBC. A její švýcarská větev svým bohatým klientům řadu let pomáhala prát špinavé peníze, vyhýbat se placení daní. Bylo to různí politici, podnikatelé, celebrity, kterým zakládala banka černá konta ve Švýcarsku a tam odkláněla peníze, aby nemuseli platit daně ve Velké Británii. Ale HSBC je zapojená i do dalšího obřího praní špinavých peněz z drog, zejména z Afghánistánu, protože tam produkce opia pro výrobu v heroinu, to všichni víme, je v Afghánistánu na historicky nejvyšších úrovních po řadu let. O tom dokonce varovala i zpráva OSN, jde o 9000 tun, tedy takřka dvojnásobek oproti loňsku. Maková pole se znovu objevují v tom Afghánistánu i v dříve čistých afgánských provinciích. Pro pěstování drogy slouží území o rozloze například Libereckého nebo Karlovarského kraje, no, abychom se dovedli představit. A v Afghánistánu zrostla výroba heroinu o 300%. A zisky z tohoto obchodu s drogami mají některé americké banky, konkrétně třeba Citigroup,
ta Citibanka, jak si o ní mluvil, která mimochodem financuje některé ekonomické aktivity Andreje Babiše tady v České republice, Wells Fargo a právě ona HSBC, jo, kterým za to byly dokonce uložené pokuty, ale oni samozřejmě jdou dál, všechno je v pořádku. A poslední věc, teď v roce 2020 se vynořila další obří kauza. Po Panama Papers, vzpomínáme několik let, že ho přinikli zpátky, to byly Panama Papers a teď ta kauza se týká ohledně uniklých dokumentů s názvem FinCEN Files. Ty uniklé dokumenty odhalují praní peněz skrze největší banky světa. To je ještě daleko větší než HCBS. Nebyla tam zapojená pouze HSBC, ale třeba i německá Deutsche Bank, francouzská Société Générale a další banky a další. A mimochodem z těch českých bank se v těch dokumentech FinCEN Files uniklých ocitly čtyři banky, Raiffeisen Bank, PPF Bank, to znamená Kellner, že? Česká spořitelna a Komerční banka. A s Českem tam souvisí konkrétně přes 200 dokumentů z celkových 2100 uniklých dokumentů a celkem se týká 144 českých subjektů, které tam figurovaly. Jo. To znamená, že to praní těch špinavých peněz, to je opravdu bankovní banksterská mafie, neskutečných rozměrů, se nikdo z nás nedokáže představit, co se tam asi musí vyhrávat. Ještě VK. No, samozřejmě. No a potom se nemůžete divit, že když Tsipras, řecký premiér, přijede do Berlína, že za zavřenými dveřmi mu tam něco řeknou ti bankéři a on potom odjede úplně bledej jako stěna a začne dělat úplně jiné kroky, než před 24 hodinama prohlašoval. Chápete? To je mafie. Oni že mají kravaty, mají tohleto, že jo, mají velké paláce, tohleto, no, banka. To pozlátko, no, přesně. Ale to je mafie. To je mafie. Oni nemají problém prát peníze z opia, z kokainu, z heroinu, drogy, takzvané krvavé diamanty z Nigérie, z Mali. Mali, to je další věc. Mali. Co tam je v Mali? Proč se tam angažuje česká vláda? Proč tam má 120 vojáků? Měl jsem o tom článek. Přečtěte si ho, z jakého důvodu. No ano, je tam ropa, plyn, ale jsou tam diamanty, je tam zlato, je tam stříbro, které potom nelegálně na černo se bere a potom se na černém trhu posunuje do Evropy, že jo. Diamanty cestují do Antwerp, tam je oficiální trh a vedle je hned černý trh. To znamená, ty, co jsou oficiální diamanty, mají stopu nějakého původu, že byly legálně vytěžené, že na jejich těžbě se nepodílely nezletilé děti, že nebyly ukradeny a tak dále. To je ta oficiální stopa, ale potom je nelegální stopa. Taky znova v Antwerpách. To probíhá všechno prostě. A kryjou to banky. Kdo vydává takzvané garance, bankovní garance o originalitě původu například takzvaných cenných kamenů. To znamená smaragdy, diamanty, že jo, safíry a tak dále, a tak dále. To znamená, kdo vydává ty garance? No banky. Banky je oceňují. To znamená, to, rozumíte, tady vy je oceníte a vy vlastně vyperete původ toho kamene. Ta banka ověří, že ho ověřila, dá k tomu papír a už to není kamen, který pochází z Gabunu nebo z Mali, z černého naleziště, kde tam je evropská firma, která tam zaměstnává místní nezletilé děti, kteří se tam hrabou v tom, dávají jim za to prostě nějakého McDonalda nebo nějaké prostě tady to jídlo a oni za to jídlo tam prostě těží ty diamanty, mají to neoficiálně vláda, která tam je nějaká vojenská chunta, tam má zaplaceno, že se o to nebude starat. A víte, kdo tam přijel dělat pořádky? Al-Qaida. Al-Qaida začala působit v Mali, protože tam přijeli dělat pořádky, chtěli tam dát islám a chtěli tam vlastně zavést právo šaria. A tady, aby tam byla prostě muslimská nebo islámská republika. No a co by udělali, že jo, oni by z toho začali zase i financovat své islámské státy a tak dále, takže tam musela Francie poslat vojáky a Češi tam jeli, že jo, a tady to všechno, aby se byla zachována těžba diamantů a potom se to mohlo prát přes banky a přes Antwerpy.
Takže tohle to jenom ukazuje, že, to ne, že oni můžou mít ty kravaty, oni můžou mít ta drahá saka, oni mají ty nádherné paláce, ale ve skutečnosti to je mafie. Mafie představuje světový bankovní kaganát. Úplně jako mafie. Takže tohleto bychom teda měli, no a 21.30 a pustíme se do dalšího volajícího, pokud máme. Já jenom doplním, že ano, to se dělalo v 90. letech s Janou Lorencovou, jsme to brali, tu kauzu, kdy tady taky úplně bezcenné kamínky, které vypadaly jako sklíčka, tak se tady zhodnocovaly právě jako diamanty, to byly falešné diamanty, jo, a brali se na to úvěry bank, prostě několik miliard, až 20 až 30 miliard tady uniklo právě na těch kamíncích, jo, to bylo v 90. to se tady úplně jelo ve velké. A vytrancovaly se právě banky. Kameny, a ty kameny certifikovaly jejich původ právě banky. Banky dělaly certifikáty. Ano, tak. Znalci, kteří vůbec neměli kvalifikaci na to, jo. Neskutečný, tady byl Klondike. No a co to bylo? To znamená Klondike a mafie, samozřejmě. No, to je naprosto jasné. Teď už to není vidět, jo. To je ten rozdíl. Teď už to není tak vidět jako v těch 90. Ale máme dalšího volajícího. Tak, pojďme na dalšího, my se fakt omluváme. Hezký večer. Tady Adam, zdravím vás tam ve studiu. Chtěl bych taky poděkovat tady kolegyni, že vybrala krásné písničky, které zrovna znám moc dobře. Měl bych tady otázku na pana Heka. Mám vaši tu třetí knihu Exo, teda tušení budoucnosti. A já s tím jako souhlasím, já s tím nemám problém, no, pane Veka. Vy tam píšete o tom globální projektoru, že to je archa úmluvy, jo, z příběhu biblického. A že je to jakýsi prostě, já tomu říkám, ILBU, jako informační lapač budoucích událostí. A chtěl bych jenom, jestli byste k tomu něco řekl, ale zároveň také, protože byl jeden velký archeolog, který až pozoruhodným prostě údivem dokázal všechno najít, ten Ron White. A ten také našel jakoby tu archu úmluvy, jestli to bylo jakoby odvádění pozornosti, jestli byl jejich agent, nevím, ale to nechám na vás. A myslím si, že i posluchači budou rádi, když teďka uslyšejí vlastně, co to je ta archa úmluvy. Tak děkuju a budu poslouchat. Také děkujeme. Nashledanou. Děkujeme. A VK, nenutně, abych zase se stylizoval do role Donalda Trumpa, tak zkus to trošku zkrátit, jestli je to no, jako crosstalk, no, aby se nebylo, ne, opravdu tohleto. Co se týče vlastně tady těch mých knih, tak já už jsem to několikrát jako říkal, že to je vlastně odvislé od našich politických témat, které my probíráme tady vždycky každý pátek na našem rádiu, nebo ne, na našem, na vašem rádiu, nebo na našem. No. Tam jde o to, řekni, jako to nevadí, že to je mimo politiku, no, jo, ale prostě nějak to zkrátit, to vůbec nevadí, se na to lidi ptají, tak je to zajímá v pohodě. Jako. Jenom prostě chci říct, že některé věci potřebují prerekvizitní studium. Prerekvizitní, to znamená, jestli někdo chodil na školu vysokou, tak ví, co jsou to prerekvizity, takže to ví. To je něco, co musíte znát nejdříve, abyste se mohli posunout v informačním, řekněme studiu nebo v konzumaci dalších informací na další level, na další stupeň, na další úroveň. To znamená, nejprve musíte znát něco, na čem můžete stavět, abyste mohli potom postoupit dál. To je ta prerekvizita. A právě ty moje knihy se snaží v tom časovém horizontu odkrývat ty jednotlivé stupně, na které je společnost připravená. Já jsem dneska vlastně v první hodině, myslím první, nakousnul tu otázku behematia, to znamená původa slova bohemie. A v nějaké chvíli prostě asi bude dobré něco k tomu pustit, nějaké informace, když samozřejmě to jsou informace, které jsou naprosto nestravitelné pro českou alternativu double. A naprosto nestravitelné, to má třeba ještě nějaký asi čas, to bude mít. Ale každopádně podívejte se, jak dopadají v České republice volby na rozdíl od Maďarska. Pokud chcete získat prerekvizitu, tak si upřímně udělejte tu práci a podívejte se, jak dopadají volby v Maďarsku ohledně národních otázek a odporu třeba proti migraci. A jak dopadají v České republice? Kde se to bere? Tak a to není v Česku, to jsou prostě Maďaři, jsou Avaři. Je to čistě český genom, slovanský genom, že tohle to se děje, a nebo je v tom něco jiného?
To znamená, tohleto si, když tohleto si nastudujete, historicky půjdete do některých souvislostí, vezmete si do ruku například z Národní knihovny, nebo nevím, jestli to je v několika vítězcích, seznamy českého obyvatelstva v dobách Karla IV. Není to jenom v latině, je to, myslím, i ve staročeštině, nebo takzvaná staročeština, staročeské v Praze. Tam se potom něco dozvíte, tam se potom dočtete. Složení obyvatelstva. Původní obyvatelstvo, to znamená, kolik bylo českých židů, kolik bylo aškenázy židů v českých zemích, kolik bylo sefardských a kolik bylo, v ním říkali, dolnolužických Srbů, dolnolužických Čechů, a o těch Slovanech tam toho moc není. Potom v šoku vyvalíte oči, řeknete, pro boha, tahle země nepatří Čechům, ta nikdy Čechům nepatřila. No a proto já tady o tom nechci mluvit, protože tohle jsou ty prerekvizity, které si musíte nastudovat. Abyste mohli postoupit dál, abyste to mohli strávit. Proto končí volby v českých zemích tak, jak končí. Proto z lidu vycházejí ty procesy, jaké vycházejí. Proto nikdy nedopadnou volby v Čechách tak, jak třeba v Maďarsku. Nikdy, protože geneticky, genově to není v těch lidech zakódováno, ani být nemůže. Proto se nemůžete divit, že všechny ruce v poslanecké sněmovně letí vzhůru, když se hlasuje o podpoře Izraeli. S výjimkou tedy Karla Schwarzenberga, že to je šlechtica, to se nepočítá. To znamená, proto já pánovi ne, že bych mu nechtěl odpovědět, to v žádném případě já velice rád odpovím, pokud, ale to má svůj čas a pokud lidé jsou na některé ty odpovědi připraveni. Ano, ono je velice snadné položit otázku, ale potom strávit její odpověď je strašná věc, je strašný úkol. Takže přijde ten čas, já nějaký ten článek připravím, ono se k tomu schyluje i v ohledech vlastně procesu řízení i v Evropě, i v Americe velice rychle, takže něco bude, já něco připravím, ale opravdu každopádně platí, že studium tedy těch takzvaných tlustých knih, to znamená, ať už je to Ludvík Souček, nebo jsou to některé další zdroje, které jistě ani není třeba jmenovat, třeba řekněme od sovětských vědců ještě za 70. let, tak jsou určitě dobrým zdrojem informací. Ale jak říkám, takhle bych to uzavřel, takhle bych vlastně omezil nebo ohraničil tu svoji odpověď a pustíme další volající od vysílání, pokud teda máme někoho. Ano, máme. Hezký večer, můžete se ptát. Dobrý večer, tady je posluchač z Moravy. Já bych měl na pana VK dotaz na jednu historickou událost. Jedná se o havárii v Černobylské jaderné elektrárně. K tomu dotazu mě přivedla nová kniha, která vyšla v loňském roce, a pětidílný seriál na toto téma, který teda přestože byl z dílny HBO, tak byl poměrně kvalitní. A mě by zajímalo, jaké bylo skutečné pozadí té havárie v Černobylské jaderné elektrárně a těch událostí v té době, jestli to teda byla opravdu, řekněme, korelace té technologické nebo technické nedokonalosti a materiálové nedokonalosti toho reaktoru RBMK a selhání lidského faktoru, anebo zatím bylo nějaké pozadí politické, řekněme, infiltrace a propracovaná sabotáž nějaké cizí mocnosti cílem poškodit, řekněme, sovětský nukleární program a průmysl. Tak jestli pan VK k tomu má nějaké informace. Mně se nepodařilo v tomto smyslu nic vypátrat nikde. Takže budu poslouchat, děkuju. Děkujeme také. Večer. Naslyšenou. Ten výzkum, nebo řekněme potom to vyšetřování, ukázalo, že to byla technická závada, což vlastně ukázali vlastně potom později odtajněné spisy KGB. Ale vliv západních nějakých mocností nebo podíl na této havárii já bych vůbec ani neuvažoval, protože rozpad Sovětského svazu byl vnitřním dílem. To byl
interní job, nebo internal job. To měla na starosti, tehdy to už bylo po smrti, ale to měla na starosti Andropovova KGB, která připravila vlastně celou operaci plán Golgota na destrukci Sovětského svazu a na rozpad takzvaného východního bloku. To znamená, že to, co proběhlo v Černobylu, bylo pouze vhodným nebo vhodnou součástí na pozadí procesu řízení tak, aby se urychlil rozpad Sovětského svazu pod velením tehdejšího generálního tajemníka ústředního výboru KSSS Michaila Gorbačova. To znamená neschopnost, že jo, obrovská kontaminace radiační, neschopnost sovětské ekonomiky se s tím vyrovnat, potřeba západní pomoci, že jo, i tady z Německa tam vlastně poslali toho robota, ten potom selhal, protože ta radiace byla obrovská na té střeše toho reaktoru nebo té budovy, takže nešlo to utajit, nebylo možné to takzvaně zmanažovat, probublo to ven a ve chvíli, kdy začaly svítit lesy v severním Švédsku, v Norsku, v noci tam bylo vidět, nemuselo se ani svítit, tak bylo jasné, že někde něco bouchlo. Nešlo to utajit, větry a vzdušná proudění to roznesla po celé Evropě a roznášela to ještě 3/4 roku po výbuchu v dubnu 86, ještě 3/4 roku to létalo nad Evropou. Říká se, že v té době v létě, když vlastně lidé v Krušných horách a na Šumavě šli sbírat houby, tak ty houby měly dvojnásobnou velikost a tak dále. Říkalo se, nezbírejte houby a nezbírejte borůvky a tak dále a tak dále. A neříkala to vláda, neříkala to tehdejší socialistická vláda, ale říkali to lidi mezi sebou, což samozřejmě bylo, a oni říkali tenhle ten rok, to bylo největší takové jako nepochopení toho, co to je ta radiace, tak říkali, tenhle ten rok se nebudou sbírat houby a ani borůvky, musí se počkat až do příštího roku, potom už to bude dobrý, to samozřejmě nesmysl. Protože ta radiace v českých lesích je do dnešní doby. Mimochodem, když půjdete dnes do lesa a vezmete si Geigerův čítač nebo dozimetr a přiložíte ho k borůvkám nebo k borůvkovému tomu, k těm lístečkům a takhle, tak vám to začne pískat, že jo, několik mikrosívertů. Celý, nechoďte do lesa s měřákem, protože vám to naměří. Opravdu, jako jo, já to zkoušel mimochodem. Ale tak jako to je, to trošku potom člověk jako vyděsí, ale ano, na některých místech to stále přetrvává, i když jako ten rozpad těch izotopů, třeba jodu, je poměrně rychlý, ale samozřejmě, že tam nebyl jenom ten jod, ale i například stroncium, izotopy stroncia, ty mají poločas rozpadu asi 500 let, takže to je, to byla katastrofa samozřejmě, to byla tragédie, naprostá tragédie a ten problém vlastně těch řídících tyčí, které tam vlastně měly tu nedokonalost technickou, že vlastně ty hroty těch regulačních tyčí měly vlastně grafitové špičky a ty vlastně při zasunutí namísto, aby utlumovaly, tak zrychlovaly reakci a došlo potom té explozi v tom, vlastně v tom reaktoru, kde byla horká pára, tam voda nebyla, bylo tam jenom odpařený, byla tam horká pára, došlo ke štěpení vody na vodík a kyslík a při zasunutí vlastně těch špiček došlo k zvýšení reakce a došlo k explozi de facto vodíku, jako kdyby vybuchla vodíková bomba, de facto i když jenom obrazně řečeno, protože tam by bylo samozřejmě připojené deutérium a tritium, tady by to bylo trochu v jiné pozici, v jiné roli, ale ta exploze byla tak značná, že vlastně to odstřelilo celé to těžké asi 500 tunové víko toho reaktoru do vzduchu, asi do výšky 200 metrů a potom dopadlo někam do pole. Takže to byla tragédie, ale v tomhle tom bych jako nehledal vůbec jako žádný účinek nebo zásluhu zahraničních západních služeb. To byl problém, řekněme, sovětského jaderného inženýrství, snaha ušetřit některé technologie, ale důsledek byl použit KGB k rozpadu Sovětského svazu. Protože v té době se ukázalo, nebo KGB to využila k tomu, že se ukázalo, že Sovětský svaz je v troskách, Gorbačov byl jako figurka dosazený a on vlastně měl za úkol dovést Sovětský svaz k rozpadu Sovětského svazu.
že ten jednoznačně i ruští historici se jako shodují na tom, že událost Černobylu, ten proces, ten rozpad Sovětského svazu urychlila minimálně o 7 až 10 let. To je hodně a to je dost. To je opravdu dost. No ale dáme prostě k dalšímu volajícímu, pokud teda máme někoho na telefonu. Ano, máme na drátě dalšího volajícího. Hezký večer. Dobrý večer, nejdřív si dovolím jeden krátký bonomot a potom dvě jednoduché otázky. Jestli ta Greta neviděla to rušení CO2 teďko díky těm rouškám, jestli to trošku nebylo z jiný místy v tom projektoru, jestli to nebylo kvůli tomu oteplování, ale spíš kvůli těm rouškám, že nás dusí ty roušky, to je ten bonomot. A teď jsem se chtěl zeptat, vlastně v 90. letech tady byla nějaká koncepce českého švýcarska, třeba politik Kohout to prosazoval, to by bylo něco jako Izrael. My jsme mezi válkami byli v podstatě dneska V4 se hovoří, ale Poláci, Maďaři byli naši nepřátelé, revizionistické mocnosti, včetně Německa. Takže jsme byli obklíčení, proč se nešlo tou cestou, to byla asi ta východní nosatá cesta, my jsme šli tou sionistickou, možná tu hypotézu na špatnou, tu mi opravte. A v souvislosti vám chci poděkovat s tím, že jste odpověděl na část otázky, kdo jsme my. Já jako by jsem hluboko v Králíční hoře, není to pěkný, ale jsem rád, že to říkáte. Doufám, že napíšete knihu o tom, kdo jsme my, protože to je hrozně důležité, jinak se neudrazíme z toho bahna. A jestli to třeba není jako nesouvisí s nějakým právem noci a české děvečky pracovaly u nich, protože třeba i ve filmu Psohlavci tam Lumikár nechte pachalkům volnou ruku a jdou jejich děvečky na robotu, tam je takový citát. Ono v podstatě někde jsem, a to bych si u vás chtěl věřit, jsem slyšel, že Staromák byl prej jejich otrok na jejich tržiště na slovanské otroky. Takže jestli ty moje hypotézy, které se formují tím studiem, tím prerekvizičním, jak říkáte, jestli jdu špatnou cestou, anebo jestli mi nasměrujete, nebo mi to vyvrátíte, že jdu špatným směrem. Takže jestli Česko, proč se opustil ten obležené pevnosti, Češi proti všem, jako byli husiti a potom to bylo mezi válkama. A vlastně jestli tady nedošlo k tomu, co dělali vlastně ty americkí otrokáři s tou pracovní silou, co tam dováželi. Dneska v té Americe v podstatě ty BLM jsou v podstatě potomci otrokářů, že to nejsou ty otroci, co tam byly dovezeny. Tak jestli i my nejsme vlastně potomci těch otroků, se kterými zacházeli svým způsobem ty otrokáři. Děkuju a budu poslouchat. Hodně štěstí a zdraví vám přeju. Děkuju za pořád. Také děkujem. Naslyšenou. No. Děkuji za dotaz. No. Ano, s tím otrokem v žádném případě to jako nejde prostě dávat do roviny s takzvanými africkými otroky dováženými do Spojených států těmi otrokářskými loděmi. To bylo něco jiného. Staroměstské náměstí bylo vždycky židovské náměstí. Já jsem o tom dokonce psal v té knize. To je jejich samozřejmě, protože že jo, staré město a vůbec jako historie, že jo, Mahral a tak dále a tak dále. To nebudu opakovat, ale znovu, je třeba si uvědomit to, že všechno to, co se odehrává okolo české státnosti, čeští králové, čeští šlechtici, české stavovské rody, jejich poprava, Habsburkové, Tomáš Garrigue Masaryk, Levoboček, France Josefa, to znamená všechny tyhle ty konotace, vznik republiky, proč má Česká republika zednářský symbol na státní vlajce, klín zaseknutý, to znamená symbol úhelníku, který je ovšem pokřiven, který nemá úhel 90 stupňů. Proč, z jakého důvodu ten úhel je trochu jiný. Tohle to všechno jsou symboly, které vlastně jenom těm, kteří umí číst ty symboly, tak, nebo proč má třeba český lev dva ocasy, to vysvětlení, jakože ty národy, jako český a moravský, no, není úplně přesné, protože ten symbol vychází z trochu něčeho jiného, že to je talmudické koncepty a teorické koncepty, protože ty to mají propletené jako dva hádi proti sobě. A vlastně z toho českého lova vlastně oni tam nedali ty hady z toho důvodu, že by to jako vyvolávalo nějaké konotace, ale původní český lev měl místo ocasu dva propletené hady. To byl ten původní koncept, který nakonec neprošel v roce 1919, když se jako mluvilo o tom, že jaká bude vlajka, jaký bude státní symbol a tak dále, že by to bylo moc divoké, nepěkné. To by bylo na jiné diskuze. Ale z důvodu, které vlastně... nebo proč vlastně Staroměstské náměstí má takový význam, tak český národ je právě takovým těm problematicky uchopitelným národem, co jsem říkal, že chce teprve nejprve nastudovat, aby potom to lidé mohli zkousnout. Proto já na to nemůžu odpovědět tak, aby jako to lidi úplně nedostalo prostě do kolen,
a nezačali by prostě jako se nějak jako reorientovat na nějakou jinou národnost a nezačali by jako objevovat nějaké své staré kořeny a nezačali by pátrat ve svých genealogických kmenech na matrikách. Kdo byli vaše prarodiče z matčiny strany za jména? To vám nedoporučuji. Pátrat v genealogických kmenech. To byste se dozvěděli takové věci, že byste si řekli, že nežijeme. Všichni byste si řekli. To je situace, stav, byste si řekli, nežijeme v českých zemích. Nikdy jsme nežili. Kdybyste si prošli všechny ty genealogické materiály. Právě do toho období, které vlastně bylo úsečné okolo Karla IV., kdy se poprvé, pozor, důležité, za Karla IV. Se začaly vést písemné záznamy o obyvatelstvu a jejich původu v českých zemích. Ne o tom, že tam to začalo. Jo, pozor. Protože já už jsem viděl několik odkazů, několik názorů, jakože že Židé jako cestovali a že se poprvé jako objevovali v dobách Karla IV. Spolu jako s německými kurfiřty v českých zemích. To je kalech, to je lež na gojími, to není pravda. To není pravda. To, že se o tom ví, je kvůli tomu, že ty písemné záznamy poctivě se začaly vést teprve až za Karla IV. Z toho důvodu. Ale tam jste nemohli říct, že to je role jako nějakých otroků. Ne. O té role lze mluvit ve chvíli takzvaných lichvářských úvěrů, které byly dávány jednotlivým vládám jednotlivých měst v českých zemích. Následně probíhaly takzvané, řekněme, oni tomu říkali, neschopnosti splácet a aby dlužník takzvaně neměl své požadavky, tak to bylo řešeno způsobem, kterému potom se říkalo potom pogromy a tak dále a oni potom utíkali a z těch procesů potom vyplynulo to, že oni se začali sjednocovat a tím hlavním, kdo zahájil proces sjednocování, byl samozřejmě z Frankfurtu tady jistá rodina Rothschild, Rudý štít. A to byli oni, kteří ten proces zahájili. To znamená, a to je zase se složitými přesahy, s velkou dávkou prostě vysvětlování, to znamená to národní ukotvení. Víte, že národní ukotvení u mnoha vlastně lidí, řekněme, že v českých zemích probíhá třeba při hokejových utkáních a jiných sportovních slavnostech, což je samozřejmě strašně málo. Protože to hlavní ukotvení vy vidíte při volbách. Vidíte to při volbách, jak lidé volí. A nejenom při volbách, koho volí, kdo tam je dosazován, jaký hodnotní kádři jsou dosazováni. A vy potom vidíte, že ta vláda nemá nic společného se slovanskými tezemi, vůbec nic, ani co by se za nehet vešlo. Ne, vůbec nic. Nemá dokonce nic společného ani s ugrofinskými procesy, které jsou v Maďarsku, znamená odpor proti migraci. Ne, to tam taky nefunguje. Ono je to celé úplně nějak jiné. Úplně jiné. Že Čechům je dovoleno, aby měli svoji korunu, protože to je... Já vím, že jsem strašně dlouhý, ale prostě to jsou dotazy, na které se nedá prostě odpovědět velice krátce, protože znovu, co je důležité, tyhle ty prerekvizity vyžadují hluboké studium. To znamená, pokud chcete opravdu někam pokročit, tak ano, to znamená, že najděte odvahu a začněte hledat své předky. Pavel Novotný, že Řeporie ten to udělal. Ten začal hledat své předky, našel tam, že židovské předky a poměrně nedávno v historii. On se tím dokonce chlubí. No ale proč to neudělají třeba i ostatní Češi? Proč se nezačnou dívat do svých genealogických, řekněme, manuálů, nebo do svých, řekněme, stromů, že? Do historie. Tam by se našly věci. A na tohle to není český národ připraven. Není.
Potom je těžké vysvětlovat lidem, jak je možné, že procházejí třeba v poslanecké sněmovně ty politické procesy, které tam procházejí. No, to už jsme probrali, to musíme dát prostě dalšímu. Takže musíme dát prostor dalšímu volajícímu, protože vím, že už tady víte, prostě roste ze země. Že je jich celá řada, pořád a pořád volají další. No. Hezký večer, můžete se ptát, dovolala jste se. Ano, dobrý den, tady je posluchačka z Ústí nad Labem a já bych měla na pana VK dvě otázky. Za prvé, chtěla bych vědět, jak si mám představit místo Lálum Negra, jestli mi to může popsat, jak to vypadá, jestli si to mám, já se teda osobně představuji jako nějaký vír pro přestup vlastně do jiných Prahu ve smíru. A to je první otázka, nebo jestli to vypadá jinak, či si jenom popsat to místo. A druhá věc, chtěla jsem se zeptat, jestli ví o proroctví z Borupu, kde bylo řečeno, že vlastně další Armagedon nemá nastat z Megida, ale vlastně z České kotliny nebo respektive z Prahy, protože podle proroctví vlastně Sibily neboli naší Libuše, Praha, název Praha nevznikl prážením, jako s mícením vlastně kmenů stromů a jakoby spálením, ale vlastně Praha je od slova přestup neboli práh do jiný dimenze a vlastně tady z toho místa to by mělo být podle teda různých proroctví zničeno. Praha má být zničena, protože otáč má být teda vedena ta konečná válka mezi Ž a Ž a ne z Megida. Jestli mi k tomu pan VK může říct svůj názor. Děkuji, budu poslouchat, pokládám telefon. Také děkujeme. Tak děkujeme, to bude asi nadlouho. Já jenom, abyste, milí posluchači, už nevolali. Jasně, VK, já to dopovím, abyste, milí posluchači, už nevolali, protože mám už 5 minut do konce, čeká nás další studio, tak prosím, už nevolejte. Moc vám děkujeme za vaše otázky. Příště snad stihneme víc a budete víc odsejpat. VK, povídej, promiň. No, lidé dávají strašně těžké otázky, že jo. Lálum Negra je obrácená hodnota našeho slunce v astrální rovině. Naše slunce energii vyzařuje. Lálum Negra má opačně mechanismus. Pohlcuje veškerou energii, teplo a světlo ze svého okolí. De facto si můžete to slunce představit jako černé něco, co představuje antihmotu, která pohlcuje úplně veškerou energii. Ale to pohlcování probíhá způsobem, které se jenom velice těžko vysvětluje, protože tím, že probíhá pohlcování energie, tak to slunce vyzařuje chlad. Ono ho nevyzařuje, ale způsobuje tím, že pohlcuje energii a tím vzniká pocit, že něco vyzařuje. Ale můžete se představit jako antihmotový objekt v prostoru. To znamená černé slunce, které je skutečně jako černá díra, pohlcuje veškeré světlo, ale vyzařuje obrovský chlad, obrovskou zimu. Tohle to jenom velice krátce. Ta druhá otázka, že z Česka, nebo řekněme z té kotliny Bohemie nebo Behemoty, že jako ten Armagedon a tak dále a tak dále. Ano, to je zase pozor, to je samozřejmě talmudický koncept. Ano, zničení Prahy. Obři, kteří šlapou po Praze a šlapou vlastně po řece Valatavě, že oni říkají Valatava, neříkají Vltava, ale Valatava, Valatava, to znamená řeka zemřelých, Valatava, řeka zemřelých, a šlapou a de facto jako ničí tu zemi, ale to je, prosím vás, to je talmudický koncept. O tom, já vím, že o tom je právě ta kniha, jak paní říkala, nebo myslím, že to bylo i knižně zpracováno, je to talmudicky, je to vybrané z Talmudu, je to nepochopeno, talmudicky vybráno, ale tohleto je na dlouhé vlastně vysvětlování, na to opravdu nemáme čas. 21.59. Je to součást talmudického konceptu, jenom paní, abych já to odpověděl nějak, jak by se to mohla představit, nebo z čeho to vychází, tak bylo velice moderní vlastně i v minulých letech, že se vlastně vybralo z Talmudu několik úseků, protože jsou tam samozřejmě citáty, tam jsou citace jednotlivých rabínů, ale jsou tam i některé příběhy a některá vlastně svědectví, která jsou vlastně projekce nebo jsou projekcemi. A oni vyberou nějaký úsek, vytrhnou ho z kontextu a dají ho teda do nějakého obrazu, to znamená, že zničení českých zemí. To je samozřejmě jako ten hlavní model, ano, je to tam, ale
aby to bylo pochopeno, potřebuje to zase znova ty prerekvizity. To znamená pochopit vlastně, jaká je historie českého národa, proč má tak blízko český národ, nebo neříkat český národ, ale radši spíš ty země uprostřed Evropy, proč mají tak blízko prostě k Izraeli, proč je tam ta podpora tomu Izraeli tak velká. Bylo by to na dlouhé povídání, nemáme bohužel čas, máme 22.00, to znamená tohle to bylo poslední vlastně zodpovězení dotazu, no a pokud si najdete čas opět za týden, opět po 19. hodině, tak si nás opět nalaďte. Znovu tedy budeme společně chytat konceptuální motýle, abych tak řekl. A pokud se vám to dneska líbilo, pokud nás budete poslouchat ještě ze záznamu, tak určitě nezapomeňte šířit tedy naše vysílání, linky na naše YouTubeové záznamy, protože to je důležité, aby se to šířilo, že mezi lidmi. No a pokud si najdete čas příští týden po 19. hodině, tak se opět uslyšíme a probereme nová témata, aktuální události z domova i ze světa. Já se tedy loučím s tebou, Vítku, i s tebou, Helenko, no a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já se taky loučím s tebou, VK, měj se krásně, hezký víkend s tebou taky, Helenko, zároveň s našimi posluchači, děkujeme vám za vaše telefonáty. Budeme rádi, když lajknete tento pořad na YouTube, když budete komentovat, pokud to bude slušné, není problém. Budeme rádi za jakékoliv vaše postřehy, náměty, otázky třeba pro příště a tak dále, když na ně opravdu nezbývá čas, bohužel, protože se jedná spíš o telefony, na které musíme stíhat a i ty nestíháme, takže to je tak hrozné. Takže příští týden bude klid, bude po volbách, takže už naskočíme i na taková, řekněme, i apolitičtější témata, klidnější témata, už bude jasno, už bude takový klid a i budeme vidět, kdo se dostane do krajských zastupitelstv a do krajských rad a tak dále. Takže to by bylo všechno, já se s vámi loučím, mějte se krásně, hezký víkend, případně dobrou noc, případně hezký poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, hezký večer. Také na mě je loučení, vážení posluchači, tolik hovory u Klábosnice a neb co týden vzal. Já děkuji panu VK za názory, informace, zajímavosti, Vítkovi za výběr témat a vám za zajímavé telefonáty a za pozornost. Mějte se hezky, naslyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.